Dobrý večer, vážení posluchači. Dnešním večerním hostem je po nějakém čase opět předseda hnutí SPD Tomio Okamura. Tomio, vítej opět u nás ve studiu Beta, ať se ti tady u nás líbí. Ano, krásný dobrý večer tobě i posluchačům. Tak já nebudu chodit kolem horké kaše. Chci se ptát na docela důležité věci, které hejbají internetem teďka s tím se souvislostí s SPD, ale úplně nejdříve. Rád bych slyšel vyjádření SPD, co se týče 21. srpna, protože máme dneska 50. výročí. Tak zdravím ještě jednou, tak já jsem svoje vyjádření samozřejmě dneska dal na sociální sítě, protože z mainstreamových médií nikdo moc neměl zájem o naše vyjádření. Tak já si myslím, že je samozřejmě potřeba si připomenout okupaci a invazi Československa, kterou provedli konzervativní bolševici. Myslím, že je spravedlivé říci, protože se zdůrazňuje vždycky Rusové, a oni to nebyli jenom Rusové, ale byli to Sověti, byl to Sovětský svaz, a byly to samozřejmě zpřátelené armády Německé demokratické republiky, Polska, Bulharska a teďka mi vypadlo ještě to bylo a Polska. Polsko? Ano. Jo, a Polsko, NDR, Sovětský svaz. Takže se jednalo samozřejmě o, jak jsem říkal, konzervativní bolševiky, a to i o československé konzervativní bolševiky. Takže na jednu stranu musím tady říci, že těžko dávat kolektivní vinu běžným Rusům, ale i běžným Čechoslovákům, protože ti samozřejmě s invazí nesouhlasili. Na druhou stranu Čechoslováci, konzervativní bolševici, to podepsali a způsobili to také, nebo to spolu způsobili. Je potřeba si takže samozřejmě tuto invazi a tuto okupaci je potřeba odsoudit, je potřeba si připomínat, protože aby proti vůli většiny občanů nějaká cizí vojska v podstatě vpadla na území suverénního státu, to si myslím, že je zcela nepřijatelná záležitost. A na druhou stranu nemá smysl říkat, že to byli všichni Rusové, nebo všichni Němci, všichni Poláci, nebo všichni Maďaři. To si myslím, že právě ta paušalizace, k tý dneska dochází, a myslím, že tam taky směřuje tvoje otázka, že se dneska říká, že Rusové nás okupovali, ale to nebyli Rusové. To byli Rusové, kteří byli konzervativní bolševici, stejně jako čeští konzervativní bolševici to tady přivolali. Že jo? To znamená, byl to boj v podstatě dvou frakcí v komunistické straně Československa. Na druhou stranu si zase připomeňme, takže já doufám, že já bych z toho rád udělal dva závěry, nebo dva nějaké, posunul bych to do dvou nějakých řekl bych, vyjádření. Za prvé, my bychom měli být velice citliví, protože my jako Česká republika, Československo, jsme zažili v podstatě v moderní době dvakrát okupaci, se dá říct. Bylo to jak rok 68, tak rok vlastně 39, kdy se jednalo o druhou světovou válku. Takže my bychom měli být v první linii citliví na to, když jakýkoliv stát okupuje proti vůli většiny občanů nějaký jiný stát. A měli bychom hlasitě proti tomu protestovat. A to se dnes neděje. Protože dokonce nejedná se tady, je tady celá řada států ve světě, které jsou okupovány, a v podstatě ten mainstream, takzvaný v uvozovkách demokratický mainstream, proti tomu mlčí. A dokonce nemusíme chodit ani mimo Evropu. To je to nejděsivější. Podívejme se na Kypr, kdy v podstatě členský stát NATO, jo, se souhlasem všech členů NATO i České republiky, okupuje severní Kypr. A dokonce jižní Kypr je i členem Evropské unie. A členem NATO. A členem NATO. Tak se podívejte, jakým způsobem ta politika je v podstatě zlá a špinavá. Že pro zájmy nějakých mocností vzájemných se v podstatě úplně mlčí nad úplně flagrantními porušováním prostě demokracie, jakýkoliv, řekl bych, zásad. A na druhou stranu se poukazuje na podobné věci, nebo na jiné věci, nebo ani ne tak podobné, a tady se prostě dělají různé štvavé kampaně. Takže to je jeden ten závěr. Druhý závěr je, to není snad ani závěr, jenom bych si dovolil připomenout, že
že jsou i, byly i komunistické země, a to veřejnosti se o tom schválně nemluví tady, ani v české televizi, který tu invazi v roce 1916 odsoudili. Bylo to Rumunsko, byla to Albánie, a zajímavostí je, že to byla i Čínská lidová republika. A Jugoslávie. No tak ano, a vlastně Jugoslávie podobně, ale ta se v podstatě nedá ani považovat za zemi východního bloku tenkrát, že ona byla jako na pomezí, že jo. Byla na pomezí, jo, nicméně. To znamená, v podstatě, kdo pamatuje dobu do roku 89, tak vzpomínáte, že v podstatě výjezd na dovolenou do Jugoslávie se rovnal výjezdu do západního světa. Byla tam potřeba takzvaná výjezdní doložka, protože na hranici z Jugoslávie, Jugoslávie a Itálie nebyly už vlastně pohraničníci, že jo. To z Jugoslávie šlo zcela pěší bez kontroly imigrovat v podstatě do Itálie a tím pádem do jakékoliv západního světa. Ano, ano, ano. Takže proto jsem teda Itálii jakoby nejmenoval v tu chvíli. Ale pardon, to je Jugoslávii. A zajímavostí je, že tenkrát v podstatě Čína s Mao Tse-tungem v podstatě odsoudila invazi. A mimochodem to způsobilo i, mimochodem byla to jedna z věcí, která způsobila v podstatě otevřenou roztržku se Sovětským svazem. Takže to byla jedna z dalších zajímavostí. A Albánie, která v podstatě také se nepřipojila k této invazi, tak ona měla totiž, ona byla pročínská, že jo, tenkrát Albánie. Takže v podstatě s Albánií takzvaný ten socialistický blok, ten sovětský blok měl vždycky problémy. A v podstatě ten nesouhlas Albánie vyústil vlastně v odchod Albánie z Varšavské smlouvy. Jo, takže to jsou vlastně takové tehdejší události, na které se dneska absolutně zapomíná. A jestli mi dovolíte jít ještě malinko více do hloubky, tak ten, kdo tu události sleduje a kdo z vás se o to více zajímal a o tom úplně mlčí česká televize a mainstream média, tak si vzpomeňme na postoj NATO v té době. To je důležité, nevím, jestli jste to probírali už na Svobodném rádiu, ale NATO mělo přibližně 3 měsíce před srpnem 1968, byl to v květnu, mělo zasedání, kde se shodli, že vlastně nechtějí zasahovat do budoucnosti Československa. A v podstatě americký velvyslanec Thompson se jmenoval, se vyjádřil, že vlastně ta okupace Československa, vyjádřil se Thompson, že je vlastně výhodná z obou dvou stran. Ať to dopadne tak nebo onak. A je to přímo citát. Můžete si to všichni dohledat. Že zaprvé, že když by Sovětský svaz použil sílu, tak ho to poškodí přes demokratickým světem a budou mít další argumenty. Jo? A když tu sílu nepoužije, tak je to vlastně taky celkem výhodné, protože zase na něj budou poukazovat, jako co všechno dělal a jak to není demokratický a jak tady zasahuje další věcí a tak dále a tak dále. To znamená, v podstatě ten západní svět to NATO nám kvůli svým geopolitickým zájmům a kvůli zájmům Spojených států amerických vůbec nepomohla, nehodlala pomoct. V podstatě... Nejenom to. Americké okupační jednotky v Německu se stáhly, protože byly umístěny kousek od našich hranic a protože to věděli dopředu, tak se stáhly o 50 kilometrů do vnitrozemí Německa, aby náhodou nedošlo u těch hranic k nějakému střetu eventuálnímu s těmi sovětskými nebo dalšími vojsky Varšavské smlouvy. Takže ty tehdejší takové tužby, že by nám NATO mohlo pomoci a tak dále, ne. Byly iluzorní samozřejmě. No, samozřejmě, že ne. A ještě bych připomenul jenom jednu událost, která tenkrát v podstatě byla realitou a to byl spor se Spojenými státy o vrácení zlatého pokladu. No, tak to nebylo jenom se Spojenými státy, to bylo i s Anglií. To bylo i s Anglií samozřejmě a to je všeobecně známá věc, jsou to všeobecně potvrzená fakta, známá fakta, protože jak víme, tak Československo si tenkrát mělo uloženo, Československá národní banka měla uloženo v Anglii na účtech dvou bank, mělo uloženo v podstatě naše zlato a došlo k tomu, že vlastně když po druhé světové válce mělo být vlastně toto vypořádáno, mimochodem z tohoto zlata byl financován československý odboj, že jo, tak vlastně exilová vláda to odsouhlasovala vlastně čerpání tohoto zlata. Tak když vlastně mělo dojít vlastně k vrácení, tak Američané podmiňovali vlastně vyrovnání a vrácení českého zlatého pokladu několika podmínkami. Mimo jiné to bylo, že se vypořádá vlastně skonfiskovaný majetek Čechů, kteří emigrovali do Ameriky a tak dále. A hlavně
Na 68. roce se znárodnily podniky velké a mnoha z nich měl kapitálovou účast příslušníci Spojených států anebo konzorcí ze Spojených států. V roce 48, ne 68. 48. A právě v tom roce 68 oni si to nárokovali, že se z toho, než nám to raději zaplatí, všechny tyhle ty k tomu, a taky se to zaplatilo, stejně tak, jako se z našeho zlata v Anglii zaplatili i ponožky a zubní kartáčky našich pilotů, kteří bojovali v bitvě o Anglii letecké bitvě. To je pravda. To se taky zaplatilo. To je, jak jsem říkal, tak vlastně z toho se financovali i ta česká vlastně exilová. Za prvé exil, a za druhé i vojska. Ty vojáci, ano. Ne, já jsem jim měl na mysli ty vojáky, jo. Ano. A v podstatě takže to v tom roce 68 bylo taková nepříjemná situace, kdy vlastně Československo bylo zrovna ve sporu, nebo respektive Američani nechtěli nám vrátit to zlato pod nějakými podmínkami a nechtěli se vlastně vyrovnat. No a v podstatě tam bylo víc těch důvodů, proč vlastně nebyl zájem nějakým způsobem Československu pomoci. To znamená, to je stav, který je potřeba si připomenout, na to se dneska zapomíná, jsou to prostě historická fakta. No a co z toho pro nás plyne? No, že samozřejmě nemůžeme nikdy věřit a spoléhat na nějakou bratrskou pomoc, ať Spojených států, nebo NATO, nebo Sovětského svazu. To je prašť nebo úhoď. Protože vždycky ta daná země bude mít na mysli v prvé řadě svoje osobní zájmy, svoje ekonomické zájmy, svoje politické zájmy. A v podstatě jediný, kteří si můžeme pomoct pro nás a pro naše národní zájmy, je prostě ta Česká republika samotná, tehdejší Československo. No a v podstatě je tragédie, když v podstatě dneska ty současné české vlády jsou vlastně pro bruselský, pro unijní a vůbec v podstatě nehledí, nebo velmi málo hledí, nebo přestávají hledět prostě na skutečné zájmy českého národa, protože v podstatě ta dnešní unijní politika, to je konec českého národa. To je v podstatě konec. Jo, to znamená, v podstatě to je asi to, když se mě ptal na ten 68, tak jsem aspoň krátce jsem se snažil přiblížit nějaký svůj pohled na ty konsekvence té doby. Další otázka, která se k tomu týče, než se dostaneme na to, co nás oba dva trápí a co teďka hejbe veřejnosti a tiskem, tak je, že mě osobně vadí, že srovnávají tehdejší Sovětský svaz Brežněva se současnou Ruskou federací Vladimíra Putina. Ale to je asi tak, jako kdyby se srovnávala Česká republika s protektorátem Čechy a Morava, který byl samozřejmě pod dikcí německého nebo nacistického Německa. Jak se dívá SPD a ty osobně na to, že se 50. výročí okupace nebo vstupu vojsk Varšavského paktu na území Československa, jak se dnes spojuje s nenávistnými projevy proti Ruské federaci? Tak já si myslím, že je to podobné, jako když jsem šel klást věnce na výročí skončení druhé světové války a když mě tady zostouzeli a pomlouvali ty rádoby demokratická média, že jak to, že kladu věnce na počest padlým ruským vojákům, kteří osvobodili Československo během druhé světové války, a jak to, že podporují Rusko. Co to je za nesmysl? Teď přeci my jsme byli v roce během druhé světové války pod diktátem Hitlera, tak to je prostě neskutečný, co se tady dovoluje dneska český novinář a ty Kalouskové a další, ale i ODS a všichni, co si to dovolují znevažovat statisíce obětí, ruských obětí, ruských vojáků, kde včetně mrtvých a zraněných, to je tuším přes 400 tisíc. A oni v podstatě nám tady říkají, že bylo lepší, aby jsme byli tedy pod Hitlerem, aby jsme žili v protektorátu. Ano. To si snad dělají legraci. Kdy ten ruský voják v podstatě to nemělo s Putinem ani nic společného. Prostě my jsme byli, tady vyvražďují nás Němci, vzpomeňte na Lidice. Jako jo. Tady nás prostě vyvražďuje prostě příslušníci sudetu německé strany. K.H. Frank, který dohlížel na vyhlazení Lidic, člen sudetu německé strany, jo, kterou dneska adoruje a opěvuje KDU ČSL Česká a jezdí na jejich sjezdy. To je prostě otřesný, co předvádí ten Bělobrádek a KDU ČSL. To je otřesný tohle, to je úplně neuvěřitelné. Já si připomene historii Lidic a vyvražení Lidic, K.H. Franka. A nejenom Lidic, ale oni to byly další vesnice, že jo, Ležáky. Pochopitelně. No jo, ale tady to by flagrantně přímo člen sudeto německé strany dostal za úkol dohlížet na to. Jenom jsme tady ukladná ve studiu, tak tady zrovna jsme shodnotili Svobodný rádio, jsme ve studiu tady ukladná, což tady jsou Lidice kousek, že jo, takže právě proto ještě zmiňuju. Ale v podstatě
jako to míchat jako osvobození Československa se současným Ruskem, no to si snad dělají legraci. To je fakt úplně argumentace pro hlupáka. A já vám řeknu, že radši budu se všema zvěrstvama, co se tady děli. Prostě já vím, že ruský vojáci taky cestou dělali nějaký zvěrstva, byli tam znásilní, všechno, prostě to je potřeba odsoudit. Ale pořád si myslím, že lepší, když jsme byli osvobozeni ruským vojskem, než aby jsme dál byli v područí hitlerovského Německa. To bychom tady nebyli. Takže to bychom tady nebyli, protože tam měli přímo cíl vyhladit český národ. To by byl konec. A když se to, takže stejně tak, ve stejné logice, přeci není možné říkat, že současné Rusko, nebo Vladimír Putin, je snad viníkem roku 1968. To je přeci nesmysl. Jo, stejně tak, jo, takže, protože za Vladimír Putin není člen komunistické strany Ruska. Komunistická strana Ruska je v ruském parlamentu, ruské dumě, ale je to jiná strana, jak všichni víme. Za prvé a za druhý je v opozici. No jasně, je v opozici, takže on není členem komunistické strany. Je to přímo volený prezident a já nejsem žádný, to bych chtěl znova říct, já nejsem nějaký obdivovatel Ruska. Já tady nejsem ani obdivovatel Putina. Ale prostě SPD chce mít vyvážené vztahy, chceme prostě, my nemáme politiku, naše zahraniční politika, na rozdíl, tuším, dá se říct od všech ostatních parlamentních stran, my nepreferujeme politiku konfrontace a agrese. My preferujeme politiku jednání a spolupráce. Tam je možnost se zblížit, vyjasnit si nějaké věci a prostě budovat určitou mírovou Evropu. Ale v podstatě, ať se jedná o Spojené státy nebo o Západní státy západní Evropy, nebo i o to Rusko. Ano, my chceme budovat, my jako SPD chceme budovat přátelské vztahy i se Spojenými státy, ano. I s Ruskem, no upřímně řečeno i s islámskými zeměmi. No protože když s nima budeme přátelské vztahy a budou s tím ochotní jednat, no tak je to další ze šancí, jak zabránit té migraci a té invazi. Jako přeci nemůžeme být hlupáci, že jo, prostě je potřeba mít ty věci pod kontrolou, je potřeba, aby tady islám neexpandoval, ale tím, že tady řekneme ne a nebudeme se bavit, no tak to asi nikam se nedospějeme, že jo, protože jsou agresivní, pochopitelně islám je prostě velice expanzivní náboženství, no tak je potřeba prostě promýšlet ty věci a být prostě politicky chytrej, že jo, v tomhletom, jo. To znamená bavit se s nimi, aby jsme dokázali přečíst jejich plány, nebo aspoň nějak predikovat, připravit se na ně a mít informace přeci z toho, co se tam chystá a co plánujou, no tak to je, by měla být prozíravá politika. A než řekneme, my se nebudeme s nikým bavit a prostě a pak jsme překvapení. Jo, to jsou prostě nesmysly úplný, jo. Takže to je jenom těm, který jako stejně tak, já se nestačil zírat, když my jsme hlasovali pro to, nebo byla nějaká diskuze ve sněmovně, tuším před pár měsíci, jestli se má obchodovat s Irákem, s Iránem. No my jsme řekli ano. Proč ne? A nějaký blázni nám psali, vy jste tady zradili, ale to byly podle mě nasrčení lidi z jiných politických stran. Vy tady podporujete islám? No počkejte, to, aby jsme přeci vydělali peníze na islámských zemích a exportovali tam naše technologie, tak to přeci, proč ne? Vy to dělají všechny západní země. No chytře na ně vydělejme. No, ne, ale odmítejme to, aby expandovali k nám. Odmítejme to, aby tady se infiltroval islám. To přeci je něco jaká jiná věc. Vyvezme jim tam naše zboží, ať si ho koupí. Ať ho používají, jako by to přeci není na tom nic špatného. Opravdu já nestačím zírat na některými argumenty, ale zpátky k té tvý otázce. To znamená, jako ten rok 1968, tak to samozřejmě nemůžeme se vším Ruskem spojovat. No, to víš, jo, jako, jo, to prostě... To nejde. A teď byla to, je to zcela odsouzení hodná okupace, je to invaze, prostě musíme to absolutně odsoudit tohleto. To je prostě šílený, že někdo tady pozve ještě nějaký zrádci národa, prostě pozvou nějaký cizí armádu do České republiky. Přeci naším řešením, co bychom nabídli my SPD, jsou volby. Že by byly demokratické volby a ti lidi rozhodnou své budoucnosti. Jo, to znamená tady konzervativní bolševici jak čeští, tak prostě další, dokonce i západní konzervativní bolševici podporovali ten vpád jako tu ruskou invazi. To bych chtěl znova připomenout. Ano, samozřejmě, že Italové, ano. Italové nebo francouzští. Ano, Italové nebo francouzští komunisti to podporovali. Ano. Takže ne, že západ byl tady na jedné straně. To není pravda. O tom se vůbec nemluví dneska ani v médiích. Jo, to znamená, neslučujme tyhle ty věci. To bychom stejně tak mohli tady říkat další pravdivá fakta. A to je prostě, jak se Spojené státy americké minulý desetiletí se snažili rozvrátit režimy v Latinské Americe, protože prostě nechtěli, a snaží se to dnes teda mimochodem, podívejme se na Venezuelu, že jo, podívejme se na Kubu, který prostě nechtějí kooperovat se Spojenými státy, nechtějí s nima obchodovat, nechtějí tam pustit americký kapitál, no tak prostě nastoupí sankce a nutí ekonomicky k tomu, prostě k té poslušnosti. Jo, takže to prostě bychom se stejně mohli podívat na Spojené státy americké. No, takže... Mimo jiné, já jsem tady měl pořad, neměl si často určitě sledovat, byl to několika dílný cyklus
už pod autor, který si s tím dal asi 10 let práce, než to zpracoval, bohužel už není mezi námi, 200 let americké agrese, kde se popisovaly všechny agresivní akty Spojených států za posledních 200 let. Já jsem k tomu našel potom ještě nějaké podrobnosti, takže to byl několika dílný cyklus. A další věc jenom, co se týče té agrese. Ruská federace má 3 zahraniční základny. Jenom okolo Ruské federace je 167 základen NATO nebo amerických. Takže tady si myslím, že spojovat Brežněvovský sovětský svaz z 68. roku a Putinovskou Ruskou federaci je opravdu veliký nesmysl a ti, co to v těch médiích dělají, tak oblbují lidi, vymývají mozky a snaží se vytvořit z té Ruské federace říši světového zla, což není pravda. No tak samozřejmě, že to nesmysl, jako aplikujme to na nás, na Československo. To je stejný, jako kdyby o nás, o Československu nebo dneska česky dobře říkali, jsme komunistická země. Zatím my jsme skončili s komunistickým režimem v roce 89. Ano. Stejně jako v Rusku mimochodem. To znamená, teď, a taky si řekneme, co to plácají? Co to říkají za nesmysl? My nejsme komunisti, my jsme demokratická země, si řekneme, co to plácají, že někdo říká nějaký kliše, že jsme byli od roku 48 do roku 89, tady vládla komunistická strana, to dávno není pravda. Ano, je to pravda kratší dobu, než tady byl ten komunistický režim. Ale přeci to dávno pravda není. Takže to je úplně stejná aplikace stejného vlastně tvrzení na tu situaci. A třeba k té Americe. Já mám Spojené státy rád, jako já mám rád jako stejně jako ruskou kulturu mám rád, já mám rád Dostojevského, mám rád prostě Solženicina, jsem si přečetl, rádu prostě na balet, prostě Čajkovský, proč ne? Jako věci, to jsou prostě skvělé věci a nemá to s komunismem za vůbec nic společného a to bychom museli šmahem odsoudit všechny, je to úplně nesmysl. Jo? A navíc jako řadový Rus, my jsme měli v Rusku přátelé, ještě za komunismu, kdy jsme lítali s maminkou mezi Japonskem, mezi naším příbuzným v Japonsku a Prahou, tak jsme u nich přespávali v Moskvě. No ty byli silně antikomunistický. Mlčeli, měli normální povolání, antikomunistická rodina, která s náma souzněla i ohledně pražského jara. A já když si vzpomenu na ty naše přátelé, který jsme přespávali vždycky během toho tranzitu, a kdybych já měl označit, že oni se snad podělili na 68, tak je to holý nesmysl. Oni byli proti, oni s tím vůbec nesouhlasili, nesouhlasili ani s režimem. Jo? A nebyli nikdy ani v komunistické straně Sovětského svazu. Jo, protože chodili do práce a nemohli nic víc dělat, dopisovali jsme si, stavili jsme se, diskutovali jsme s nima a byli to slušní lidi s vysokoškolským vzděláním. Takže já když si takhle vzpomenu na tyhle ty lidi, prostě to přeci takhle není možný. Stejně tak bychom zase mohli říkat naopak a zase bychom mohli paušalizovat Američany. Ty si vzpomeňte na válku, co tak válek bylo X tady, co tady Američani se podíleli, jo, pojďme do toho Iráku. Teď to měl být zásah, tady Britové řekli, že jsou tam zbraně, jo, pak se zjistilo, že tam žádné ty atomové zbraně nejsou. Jo, že vlastně britská tajná služba selhala. Jo, a teď si hlavně vemte ten fakt, o kterém chci hovořit, že bylo to vlastně, měl to být jakoby navenek zásah proti diktátorovi Saddamu Husajnovi. Ale během to, ale poté, co tam zasáhly Spojené státy, tak zemřelo násobně více lidí, včetně matek s dětmi, než vůbec za toho diktátora. No. Tak ani vůbec se o tom nemluví. 1,5 milionu je jak no jasně, zemřelo. Je tam mnohem víc, no stonásobně, tisícnásobně víc obětí, no, než tam bylo za toho diktátora pro tým, kterýmu se bylo mělo věnovat, mělo bojovat. A co to způsobilo? Ta nenávist vůči Západu, která do té doby byla možná nějaká latentní, nebo nedokážu to až tak posoudit, tak je skutečná generace dneska. Ano. Tam je taková nenávist vůči Západu. Není ale se divit. I v Afghánistánu, v Sýrii, všude, že oni nás skutečně nenávidí. Protože v tom Iráku, tam snad není v širším příbuzenstvu jediná rodina, která by neměla někoho zavražděného kvůli tomu konfliktu. Ne. Což zase dáma už ale nebylo. Jako paradoxně. Jo, tam třeba byl někdo prezokovaný, taky to samozřejmě odsuzujeme na nějaké autoritativní režimy, pochopitelně o tom žádná. A když porovnáme počet obětí, ano, vlastně po tom exportu demokracie a do té doby, co tam byl ten diktátor, tak v podstatě si vžijte empaticky do rodiny nějaké irácké rodiny, která měla syna, babičku, strýčka, děti. Jí vůbec už nezajímá, jestli Husajn nebo Amerika. Prostě jim někdo zavraždil rodinného příslušníka. Ano. Jo? A většinu jim zavraždili násobně více americká vojska, spojenecká vojska. To je vážení nenávist na mnoho desetiletí. Já si vzpomínám na to, třeba na svou babičku, dědečka, kteří jsou z Moravy tady, z maminčiny strany. No, už zemřeli dávno, zemřeli v 90. letech, ale v těch, to, že neměli rádi Němce, nich to bylo celý život.
Ano. Že oni zažili druhou světovou válku, jo, celý život neměli rádi Němce. Moje babička s dědou, ale i moje máma s otcem, no, to tež. Ano, a nevysvětlíte jim to, že to... Prostě viděli to, jak byli vražděný ti lidi, jak byli prezekovaní, jak museli žít, jaká byla bída, že jsme vpadli. To znamená, proč o tom hovořím? To je na desítky let, možná na 50-60 let, než vůbec tyto lidi v arabském světě se zbaví možná nějaký nenávisti vůči nám v Evropě. To, co způsobila ta Amerika, ta expanzivní politika NATO, nezlobte se na mě, ale to jsou důsledky, které tady ten normální náš politik, co je v parlamentu, ani ten Babiš ničím, oni to ani nedozírají, to ani nezajímá. Jakou tragédii nám přináší tato agresivní politika. Já říkám, nechme je tam být za jejich peníze. Nechme je tam být, ať si dělají svoji politiku na vlastní odpovědnost. Jako jo. A když něco přesáhne prostě přes jejich hranice, tak na to poukažme a řekneme, hele, takhle teda ne, protože tady už je náš prostor. Dělejte si tam vy, co chcete, ale prostě takhle to prostě nejde dělat. Tak teď bych se vrátil k tomu důležitému, je před volbama. A samozřejmě před každými volbami se proti SPD vyrojí mainstreamu spousta špíny a lží a nenávisti. Bohužel jsou lidé, kteří mají na sociálních sítích hodně velký hlas, kteří byli z nějakých důvodů z SPD vyloučeni. A teď oni tvrdí vyložený nesmysly. Tak za prvé, opakovaně se tvrdí, a já už vím, že jsme se o tom tady bavili, ale opakování matka moudrosti, musíme se o tom bavit znova. Tomio Okamura vytuneloval Úsvit, Tomio Okamura vytunelovává SPD. Já jsem tehdy tomu člověku psal, než jsem ho vyhodil z přátel, že současná legislativa je na, velmi přísná na kontrolu využívání peněz ze státního rozpočtu podle voleb. No, my nemáme peníze ze státního rozpočtu. Myslím, že jsou to peníze, které dostávají politické strany za hlasy. Pozor, to nejsou peníze státního rozpočtu. No, ty jsou... Ne, v okamžiku, že to jde politické straně, tak už to nejsou peníze státního rozpočtu. Ne, ale dostává... To jsou peníze ministerstva, třeba, když využívají. Jistě, ale to ministerstvo je dostane jenom ze státního rozpočtu. No ne, ale ano, vím, jak to myslíš, ale zákon o politických stranách hovoří o tom, že to není součástí nějaké rozpočtové kapitoly. Ne, to není, to není. Jo, jo, ale ano, že politická není. Strana musí využít ty peníze pro činnost politické strany. Ale abych šel k meritu věci. Nás je v SPD 13 tisíc. Jo, cirka 13 tisíc. Dozvěděl jsem se, až tady v podstatě nějak takhle pod Prahou je, protože mě to vůbec nezajímá, že nějakých několik členů, co bylo vyloučeno z SPD, s krajskými konferencemi, ano. To je úplně mimo mě, já ani neznám ty členy, já neznám, já vůbec nevím, od koho jde přesně, jo. Možná jsem někoho jednou někde viděl, ale asi 13 tisíc. Tak tam byli vyloučeni, protože prý nebyli krajskými konferencemi a vedením těch jednotlivých krajů, které si demokraticky zvolili, ale ti krajský členové, to, jo, to jde mimo mě, a vesměs jsou předsedové krajské organizací naši poslanci a nejsou tam žádné problémy, tak nebyli nominováni třeba na volitelná místa na kandidáce. Takže se rozčílili tito jednotlivci, pár lidí z 13 tisíc a mstí se. Ano, mstí se. A mstí se. Pochopitelně, já vůbec nevím, od koho jde, ale je to zoufalý. Je to, tady platí staré arabské přísloví, bych řekl mé oblíbené arabské přísloví, a to je psi štěkají a karavana jede dál. To znamená, tady pár pejsků si zaštěká, my budeme úspěšní ve volbách, jo, my stavíme 209 kandidátek, my budeme kandidovat ve 209 městech a obcích. Jsme dokonce jediná strana, která staví všech 27 kandidátů do senátní voleb, jenom našich 27 kandidátů za nás. Jsme jediná dokonce strana parlamentní, který se to podařilo postavit, včetně Ládi a Klap, což publicisty za Pravu 2, bývalého ministra zdravotnictví, experta na zdravotnictví Ivana Davida, experta na bezpečnost a generálního ředitele Vězenské služby České republiky, generál majora Luďka Kuly. Mimochodem a další. Skvělý ano, my máme odborníky, odborníky, pan Ženy Kocman za Prahu 4, expert na audit veřejné správy a na korupci, který léta se věnoval odhalování korupce a zneužívání peněz na Nejvyšším kontrolním úřadu a dnes je manažerem Úřadu pro regionální rozvoj České republiky. Takže naši experti
jak na korupci, na audit veřejné správy, na bezpečnost, na zdravotnictví, publicisté Ladislav Jekl. Máme tam 3 vysokoškolské učitele, 3 lékaře za nás kandidujou a tak dále. Máme tam advokáta a všechno. Tak jdeme do Senátu. No a samozřejmě těm lidem, kteří se v té dané místní organizaci SPD nedohodli na tom, že budou na volitelných místech. Ale to jde úplně mimo mě, já jim do toho nemluvím, my jsme demokratická strana. Prostě se tam nedohodli, prostě nepřesvědčili své spolustraníky, aby byli na volitelných místech. Tak, někteří z nich to psychicky nezvládli, je jich pár, nevím, jestli 5 nebo 3, jo, nevím, nebo 2, nevím. A prostě začali dělat před volbami zle. No, je to kolorit před každými volbami. Ano, před každými volbami. Ale i v jiných stranách, teda musím říct, jo. To znamená, ti, co si nedokázali přesvědčit své spolustraníky, že jsou ti dobří, kteří by měli na kandidáti demokratických hlasování a nepodařilo jim přesvědčit krajské vedení, které si demokraticky zvolili ten daný krajský, teda krajská organizace SPD, no tak teďka vyšilujou. No tak jako co já s tím mám udělat? My jsme demokratická strana. Já nikoho nebudu direktivně dávat na kandidátku. Prostě buď to mají. Protože my jsme demokratická strana a je nás, jak říkám, téměř 13 000. Takže jsme jednou z největších stran v České republice. No a k tomu tunelování, no tak to už je snad úplně úsměv. To už myslím, že bylo komunikováno mnohokrát, tak to tady jenom zopakuji, tedy zoufalý lži. Naopak bych poprosil i diváky, i posluchače, že si někdo píše na Facebook takovéto věci, tak vás prosíme, aby na náš e-mail info@spd.cz jste nám naskenovali to, když to někdo píše, a my ani okamžitě dáváme trestní oznámení. Okamžitě to bude mít náš advokát. Protože já jsem byl prošetřen policií České republiky, hospodářskou kriminálkou, na základě tohoto trestního oznámení, který udělali pučisti z Úsvitu. Dokonce útvar na ministerstvu financí. Útvar proti odhalování? To je ten... No jak oni vám zanalizují všechny vaše bankovní účty. Protikorupční. No, to má ještě nějaký název, to máte, teď jsem to zapomněl. Tak... přesně zanalizovali všechny mé účty platby, dokonce všechny platby přes 10 000 korun i z firemních účtů, z mých soukromých. A zjistili, že jsem se neobohatil ani o halíř. A na internet se všichni podívejte, Google, a je tam vyjádření i policejního mluvčího a dokonce i státního zástupce na Google vyjádření. Oficiálně je vyjádření, že Tomio Okamura nic nevytuneloval, ani tam se tam nestal žádný trestný čin. Takže tyhle ty sprostý pomluvy, já vás naopak vyzývám, jestli to někde vidíte na Facebook, okamžitě nám to pošlete, okamžitě zažilujeme a budeme žádat minimálně 100 000 odškodné, které dáme na charitativní účely, protože není možné, aby mě někdo osočoval z věcí, které jsem nikdy neudělal. Nikdy neudělal. Takže, a jestli tohleto nějaký bývalý členové tvrdí, omluvte mi to slovo, ale tahle ta žumpa, tenhle lidský odpad a povol, jsem rád, že byl vyloučen. Sice bez mého vědomí, jsem rád, že už s náma nejsou. Jo, byli to prospěcháři, byli to lidský hyeny a žumpy, ale si mě člověka, který nikdy nic nepoctivýho neudělal, nikdy jsem nebyl ani obviněn dokonce ničeho, ani se o mě nehlasovalo ve sněmovně o vydání, protože všichni zjistili, že jsem nic neudělal, na rozdíl od ostatních politiků, ostatních stran. Jo, podívejte se na každou stranu, co tam je. Jo, starostové nedávislí, Půta, obžalovaný. ODSka Svoboda, bývalý starosta, obžalovaný. Ne už obviněný, to jsou už nejenom vydání, jsou i obžalování už. Jo, jako oni jsou obžalovaní, dokonce odsouzení jsou. Jo, jako někteří z nich. Jo, a odvolali se jenom. Jo, tak já na rozdíl od nich, my v SPD nemáme nikoho. Ne. Ani kdo bylo hlasováno o vydání dokonce. Nemáme nikoho, kdo byl obviněný, nikoho obžalovaný. Protože ten, kdo by takový byl, tak je u nás vyloučený okamžitě. A pan poslanec Kohoutek? A za co? Za nic. Teď nic? Jsem četl někde, ne. Že... On dal trestní oznámení. Je že se tak? Asi nedostaví k soudu. Já nevím o tom nic, jenom jsem četl, to je jeho asi... trestní oznámení. Takže on dával to. Ano. On dal na někoho trestní oznámení na nějakou paní Líbalovou, no. Která neustále o něm lže. Je to přesně naopak. Tak a teď já jsem četl právě... Podle mých informací. Poslanec SPD Kohoutek dostaví se vůbec k soudu? No, ono to bylo tak, že je obžalovaný. Ne, on dal trestní oznámení, on nemá být všeho obžalovaný. On nic nikdy neudělal, ani nikdy nebyl ve státní správě. Nikdy nebyl ani státní zaměstnanec, nic. Jo, to znamená, to je náš poslanec Koutek, tam nějaká paní Líbalová neustále roznáší nějaký lži o SPD, taky, kterou členská základna vyloučila, tak on to dal naopak soudu, že už je to neúnosný. Jo, jako to znamená,
Jako vážení, já jsem chtěl říct jednu věc, jo. My jsme zcela stabilizovaná strana. My jsme strana, kde je nás, jak jsem říkal, 13 tisíc. Před měsícem proběhla volební konference, jak víte. Bylo na hlasování vidět obrovskou jednotu všech. Obrovskou jednotu. Na rozdíl od ostatních stran, který se tam hlasuje různě. My jsme měli obrovskou jednotu prostě celého SPD. Hlasování byly tam stovky delegátů a v podstatě všichni hlasovali jak pro usnesení. Tam byla i volba předsedy mimochodem, kdy jsem byl volený já na další tříleté období. No a to víte, no, tak ti, kteří u nás neuspěli a ti, kteří jsou zrzení, no tak kopou kolem sebe, anebo jsou nastrčení jinýma politickýma stranama. A chci říct ještě jednu věc závěrem. Jestli si někdo myslí, že jsme nějaký diskusní kroužek, kde si každý bude dělat, co chce, tak ať jde jinam. Já už vám to říkám teďka. Jo, protože my proto, aby jsme realizovali politický program proti Andreji Babišovi, proti ODSce, proti dalším stranám, to jsou naši soupeři, tak my si nemůžeme dovolit před občany jakoukoliv destrukci, jakoukoliv neukázněnost. Prostě kdo prostě nemá v sobě tu ukázněnost, není schopný táhnout za jeden provaz a jít prostě za programem, nikoliv za osobními zájmy. Ten, kdo se tam hádá někde na nějaký vesnici mezi SPďákama a není schopný s jinýma SPďákama, není schopný prostě zatáhnout za jeden provaz, tak půjde ven. Já ho vyloučím jako první. V souhladu se stanovama samozřejmě. Já jako první budu horovat za to, aby byl vyloučen. Protože my musíme realizovat program. Pro mě je nejdůležitější splnit program, volí nás 540 tisíc lidí. Samozřejmě v těch 13 tisíc lidech je prostě pár jedinců asi, kteří si mysleli, že to bude pro nějaký výtah nebo trafika, nebo že se tam budou hádat pořád. Ale prostě my nechceme takový lidi. Já chci realizovat program. A nechci nikoho, kdo se vyšplhá po mým zádech, to už jsem zažil v Úsvitu. Víte si, jak dopadli. Že zneužili moje jméno, vyšplhali se, naslibovali mi hory doly, že půjdou za programem. A pak prostě, protože skutek utek. To, že jo, jo. Ptejme se, kam zmizelo, to by mě taky zajímalo. Kam zmizelo těch 62 nebo 63 milionů čistého ze státního příspěvku po té, co já s Radimem Fialou jsme byli vyhozeni z Úsvitu. Aniž a kde to je ty peníze? Jaroslavem Holíkem. Jo, a s Jardou Holíkem. Kde jsou ty peníze? Kam je ten Černoch dal a další? Kam je ten Černoch a další dali? Nikdo neví. To nikdo neví. Přitom, do volební kampaně už nešli, jak víme, nešli, oni nekandidovali, kdo si je vole. Tak kde jsou ty peníze? To bychom se měli ptát. Nevím, kde jsou ty peníze, Tomio, ale vím, že tady kousek za námi je letiště a vím od jednoho pracovníka toho letiště, že tam z toho letiště lítá pan Marek Černoch se svým soukromým letadlem. On totiž bydlí zase na druhé straně hostinec. No, tak vidíte, jak si polepšil. No. Takže já nevím, jestli to měl z těch peněz nebo z jiných, ale má své soukromé malé letadlo. A to, když začínal v politice, říkal, že nemá peníze a že má dvě hypotéky za 4 miliony korun. To si najdete i v médiích. Říkal to všude v médiích, že má hypotéky za 44 milionů korun. Odešel a jak říkáš, tak má teďka soukromé letadlo, tak no nic. No, takové to sportovní malé, teda ne nějaký velký, že? No, a vážení, ale já znova říkám, hlejte, já chci jít za programem, já prostě jsem tomu věnoval opravdu spoustu let života, přípravou na to, víte, že se tomu věnuju už více než 10 let, i léta předtím, než jsem vůbec kandidoval do Senátu, tak jsem psal knížky o přímé demokracii, dělal jsem besedy po celé republice, snažil jsem se to lidem vysvětlit i v rádiu, všude v televizi, že by to byl dobrý systém, aby měli politici přímou odpovědnost, aby jsme snažili zachovat naše zvyky, aby jsme tady chtěli zachovali tu bezpečnou republiku, aby na první místě byli slušní, řádní lidi. Mimochodem, to je teďka otřesný návrh tým ministrině Maláčeví za ČSSD, já to zítra navrhnu ve sněmovně jako mimořádný bod, samozřejmě ho zamítne vláda. No to je jich, jak oni přišli s tím navýšením těch sociálních dávek. A zase je to neadresný. To znamená, ano, my jsme proto, aby se navýšoval slušným lidem. Ale potřebným. Ale oni zároveň tam navýšou opět těm, kteří jsou práceschopní a dlouhodobě nepracují. Prostě to je otřesný, my jsme proti tomu. My to zítra já vystoupím ve sněmovně. Video z mého vystoupení uvidíte samozřejmě i na mém Facebooku a podobně. Předpokládám, že to média cenzurujou zase. Prostě mi navrhli mimořádný bod, protože co to zase předvádí ten Andrej Babiš tím ČSSD? Zase si chtějí uplácet prostě parazitující spoluobčany, kteří nepracují a parazitují na daních prostě pracujících občanů a my to prostě musíme pojmenovat. Jako jo, tahle ta nová ministryně Maláčová, to je vlastně tady spolupracovnice paní Marksové. To je prostě skupina neomarxistů prostě, který prostě podporují různý ty politické neziskovky. To je ta skupina kolem Dinsbíra a kolem Pelikána a dalších.
A prostě to je úplně šílený, co tam předvádí. Andrej Babiš tomu to vyhovuje, protože on si chce hlavně zachovat svůj biznis a v podstatě mu o nic jiného nejde. Nejde. Mimochodem paní ministryně Maláčová, její manžel je členem Aspen institutu a paní Maláčová je členkem česko-německého sudeckého kamarádcovstvu. Tak nějak toho spolku. Landsmannschaftu, jo? No, a to... jezdila s panem Hermanem a Bělobrátkem na ty sjezdy, paní Maláčová. To jsem no, je to, otřesný. Je to otřesný, tak to jsem ani nevěděl. Ale prostě je to exponent ČSSD. Ano. A teď si vemte, jak to tady Andrej Babiš vede. Přeci její kamarádka, tady paní Marksová. Teď si podívejte na zjištění nejvyššího kontrolního úřadu. Tam je 8,5 milionů, za 8,5 miliardy jsou tam nesrovnalosti v účetnictví. A to zvýší nejvyšší kontrolní úřadu, to se nemyslel Okamura. Pojďte se na internet všude, to jsou oficiální zprávy. A 1,5 miliardy, a to ušetří policie, jsou tam nesrovnalosti v IT zakázkách. Jo, a kvůli těm smlouvám, co tam byly uzavřeny, Česká republika tratí milion korun denně. Milion korun denně tratí Česká republika. Už to šetří policie, protože na to poukázal nejvyšší kontrolní úřad. Takže tohleto ČSSD, který nebyl schopný za 4 roky předložit vůbec důchodovou reformu. Jenom připomenu, že paní Marksová nejdřív udělala komisi pro důchodovou reformu, která se pak rozpadla. Náš zástupce tam taky chodil. Pak se rozpadla, protože se zjistilo, že nejsou schopni nic udělat. Má za to vinu samozřejmě Andrej Babiš i ČSSD, protože byli v koaliční vládě i KDU ČSL. Tak Andrej Babiš, vidíte, jak mu vůbec nejde o to, aby prostě tady byl nějaký nový spravedlivý systém, aby slušní pracující lidi měli větší důchody, invalidi a všichni, jo, a aby ti pracující rodiny s dětmi byli podpořeni, ne nějaký nemakačenka. Tak on tam znova dá to ČSSD, který propadl ve volbách. To znamená, opravdu je to otřesný a je to mnoho a mnoho důvodů, proč prosím přijďte k říjnovým volbám. Je to přijďte k říjnovým komunálním volbám i k senátním a tím ukážeme, že s tímhletím nejsme spokojení. Yes. A tam bude nízká volební účast vážení, takže přijďte, jestli přijdou všichni aspiráci k volbám, tak můžeme být třeba druhý ve volbách. Takže ano, je to nutné. Ano. Jinak ještě jedna taková věc. Tvrdí se, byl to pan Kamil Papežík, se jmenuje ten člověk, tak ten, když se dozvěděl, že kandiduju za jako nezávislý za SPD, tak rozpoutal proti mně a proti SPD úplnou smršť nenávisti a špíny. A jedno z jeho tvrzení je, že všichni lídři na kandidátkách museli zaplatit SPD peníze. Já když jsem o tom hovořil, tak jsem říkal, že já jsem byl krajským manažerem postaven do čela kandidátky a nikdy nikdo, ani ty, ani nikdo z další z SPD mi neřekl, že bych chtěl nějaký peníze. No, takže samozřejmě, že ne. Je to nesmysl, tak bych rád, abys to tady veřejně, protože tady hodně posluchačů. Hlavně ten člověk, já jsem ho snad viděl někdy jednou v životě, jo, co se mi připomnělo až nějaký fotografii. To je ten člověk, který se pohádal s ostatními členy SPD v Brně a pak volal policii. To je ten člověk, ano, právě, ano, jo. Ano. A na základě toho byl vyloučen v Jihomoravském kraji. A tento člověk není na kandidátce, já jsem se na to informoval, bylo mi řečeno, že je to z toho důvodu, že měl nějaké exekuce. Ano, jo, protože, což je podmínka v SPD, že nemůže být na kandidátce člověk, který má exekuce, že to okamžitě vytáhne politická konkurence. Přesně, a samozřejmě nemáme šanci být úspěšný. Jo, takže já to nikomu nepřeju, ale jestli se nám jedná o to, abychom se pokusili změnit ten systém, abychom pomohli i lidem v dluhových pastech, tak což je náš jeden z klíčových bodů programu, tak nejdřív musíme samozřejmě co nejlépe uspět ve volbách, abychom měli tu sílu to vůbec změnit. A musí to být čistí lidé. Myslím, že ta logika je úplně jasná. No a ten pán, já ho vůbec víc neznám, teda se přiznám, jo, ale ten úplně dělá z lidí hlupáky. Protože samozřejmě, že na našem transparentním účtu se objevují příspěvky našich kandidátů. Jenže to vyžaduje volební zákon. Že každý, kdo si chce přispět, vlastně všechny peníze na kampaň musí jít přes transparentní volební účet. Takže například vy jste mluvil o tady o panu generálovi Luďku Kulovi. Ano, podívejte se na transparentní účet, on tam sám si posílá peníze, který potom čerpá, ale to je podle volebního zákona. Vy nemůžete na černo si platit kampaň dneska. To znamená samozřejmě každý kandidát, který si chce přispět sám na svoji kampaň, ale my jsme nic neříkali, my jsme nikomu nic neurčovali, tak si musí poslat na transparentní účet ty peníze, z kterých potom zpětně se čerpají ty faktury, aby ten úřad pro dohled nad politickými stranami přesně viděl, kolik stála kampaň a že nejsou nějaké černé peníze. Takže tenhle ten člověk, jestli to myslel takhle, že já ho nesleduji, já vůbec nevím, kdo to přesně je, tak jako to teda jako se nechte napálit, vážení posluchači. Že samozřejmě, že každý, kdo chce legálně, u nás to takhle děláme, aby všechno bylo podle zákona,
a chce si přispět sám na svoji komunální kampaň, tak to musí přes transparentní účet, musí si nejdřív poslat svoje peníze na transparentní účet pod svým jménem a potom samozřejmě posílá si faktury a ty jsou mu propláceny opět přes tento transparentní účet, aby všechno bylo vidět pro ten úřad. Zákona, no jasně, jasně. A jestli tohle to někdo zneužívá, dělá omluvte mi to slovo, blbečky z lidí a lže jim, že to je nějaký nucený příslip na kampaň, ten se vůbec blázil ten člověk. Jo, je to přesně naopak přeci. Navíc, já upřímně o tom ani nevím, protože jestli si nějaký kandidát chce přispět na svoji kampaň, no tak my jsme jenom rádi. Jo, je to samozřejmě svobodná vůle těch kandidátů. A to, jak se dohodnou v krajích, a vím, že se dohodli i v některých krajích, úplně mimo SPD se dohodli v některých třeba městě, v některých komunální kandidátka, teď jsem říkal, že my kandidujeme ve stovkách města a obcích, kandiduje asi 5000 lidí za nás dohromady, tak na mnohých místech, já tuším, že možná i na většině, že se dohodli, že ti, co jsou na volitelných místech kandidátů, že se třeba složí spolu nad rámec toho, co mají z centra peníze, aby měli víc letáků, aby měli víc tohleto, teď je to úplně v pořádku, jak to mají nadělat. Nějaký blázen to tohleto kritizuje, není to nějaký, proměním to nějaký magor, ne dokonce, omlouvám se za to slovo. Je to Tomio, prosím, tebe, je to člověk. Nějakým černým hospodaření ještě. Jehož jsem se zeptal na tom Facebooku jako veřejně, zdali je pravda, že na něj byla řada exekucí a že na sebe byl nucen... Já jsem slyšel, že ano. Že na sebe byl nucen vyhlásit osobní bankrot. A tento člověk mi odpověděl, ano, dostal jsem se do exekucí, vyhlásil jsem na sebe osobní bankrot, chodím do práce a splácím dluhy. Tak je to v pořádku. Takže tento člověk si chtěl zřejmě svoji finanční situaci řešit přes volitelné místo na kandidáci. Ale možná, já hlavně se tady bavím o někom, koho ani neznám. No, samozřejmě. Nás je 13 tisíc lidí. On nemluvil o tom, o Okamurovi, no, on mluvil o SPD. No, nás je, tak to jsem, že já jsem předseda, to znamená, chtěl jsem jenom říct, že nás je v SPD 13 tisíc. Prostě všichni dělají naplno kampaň, je u nás skvělá atmosféra, všichni táhnou za jeden pro vás a že nějaký jednotlivec, kterého nějaká místní organizace vyloučila, protože se tam hádal a nebyl se s nima schopný tam dohodnout. Tak a potom předvádí něco na Facebooku, já vůbec ho nejsem schopný komentovat, to je úplně pod mojí rozhodčí schopnost. Takový lidi byli, budou a jsou, no, tak měli nějaký ambice, asi má nějaký finanční problémy, ale u nás mu prostě všechno nepokvete takovým lidem. Jako my chceme lidi seriózní, my chceme lidi, kteří jdou za programem a kterým je jasný, že ta strana musí postupovat v nějakým bloku. Jinak prostě nevyhrajeme nad tím ANO ODS a 99,999% SPD, respektive všem, co jsou žádní členy, je to jasný. No a jestli tady dva nějaký odpadli nebo tři a pak dělají zle někde na sociálních sítích, no to opravdu já myslím, že je to úplně ničemu ne. Se ničeho nedosáhnou, je to úplně ničemu. Nedosáhnou ničeho, ale ono... Mě stejně nezloví, když to řeknou. Tím, že on to tam dává dnes a denně, dává několik příspěvků proti SPD, tak můžeme nahledat... Tak se zařadil po boku, zařadil se po boku Pirátů a všech dalších lidí a nějakých telko lidí. Pojďte se, to mě tady pomlouvá, kde kdo, na druhou stranu spousta lidí mi zase podporuje. To je prostě, protože jsme viditelní, že máme dobrý program, že jsme úspěšní a jdeme nahoru. Jak víte, tak preference nám stoupají. Teď jsem viděl nedávno průzkum agentury SANEP, který je zveřejněna televize Nová. Preference nám stoupají, takže prostě je to úplně perfektní a my se těšíme na komunální volby. A na senátní volby. I na senátní volby, tam to pro nás bude pochopitelně mnohem těžší. Ale protože tam samozřejmě v případném druhém kole se proti nám spojí samozřejmě ty ostatní strany, takhle to ve všech, u všech vlastenských stran v západní Evropě, takže pojďme udělat maximum. Jako dobrý by bylo, kdyby tam přišli k senátním volbám i k těm komunálním všichni naši voliči ze sněmovní voleb, tak to dáme. Protože ta volební účast u těch komunální voleb bude nízká, že to bude třeba... Komunální volby bývá vysoká. No ale tak stejně to bude třeba 40-50%. Ne, posledně před 4 lety byla účast 67%. No tak to asi jak jde, protože teď jsem se zajímal konkrétně o Chomutov a tam byla 18%. Před 4 lety. Právě komunálních voleb. Ano, právě proto za náma bylo na jednání do ze sdružení, co jsou dneska v zastupitelstvu a byli překvapení, kolik tam máme členů čekatelů a v samotném Chomutově. Jo, že tam na překročení při 18% volební účasti, co měli před 4 rokama, pozor, jo, teď nevím, jestli se ty volby tam opakovaly nebo ne, ale bylo to 18, mě to překvapilo, mi to tam říkali. To ty jsou teďka v zastupitelstvu ty lidi, jo, a chtěli jednat o spolupráci a překvapilo je, já jsem se ptal, jaká je tam volební účast byla před 4 rokama, nebo v minulých volbách, těch posledních, říkali 18%. A kolik máte obyvatel, kolik to vychází, takže na překročení 5% hranice stačí 750 hlasů a je to město, který má primátora.
A my jenom v tom samotném městě máme 150 členů a členů čekatelů. To znamená, jenom když vezmou samotné rodiny, tak jsme přes 5% jako hned. To znamená, se úplně zrozili samozřejmě, jako ty síly SPD, a je to Ústecký kraj. A samozřejmě, jako, tak to prostě je. Takže jenom říkám, že to asi bylo jak jde takhle. Jo? Teď nevím, jestli tam byly nějaké opakované volby, možná tam něco měl, já nevím, ale jenom mi to utkvělo to číslo v paměti, teda, jo? Že to bylo hodně nízko. Asi jak jde. Ale v každém případě platí, že kdyby všichni naši voliči SPD přišli ke komunálním volbám, no tak ten výsledek je úplně excelentní. Velmi malé účasti jsou při senátních volbách. Ale ty jsou ve stejný den. V tu ty jsou ve stejný den, ano. Že tam je ta šance velká. No. Protože vím, že když bylo v tom třetině senátní volby posledně, v nich mimo jiné obhájil další volební šestiletý mandát senátor Jaroslav Doubrava, tak tam ve druhém kole byla 13% celostátně 13% účast, no a to je velmi nízké. No, to já jsem měl v druhém kole, když jsem kandidoval do Senátu, tak právě myslím, že u mě to bylo nejvyšší z celé České republiky, protože ono čím známější jméno, tím to ty lidi naláká, tuším, že jsem měl 17% v tom druhém kole. Já myslím, že to bylo nejvíc vůbec, co bylo ten daný rok vůbec v druhém kole senátního. Před přestávkou ještě jedna, zase půjdeme teďka do politiky, do všeobecné. Já jsem tady měl minulý týden v pátek vašeho nového člena vedení SPD a poslance vojenského odborníka pana Radovana Mícha. Měli jsme tady specifický pořad s prohlášením SPD k té smrti těch vojáků v Afghánistánu, tak se k tomu nebudu vracet, ale chci se vrátit k jiné věci a to, jak to vypadá s tím, že by se mělo teď někdy začátkem dalšího, teda koncem prázdnin, na začátkem prázdnin v Senátu, že by se mělo začít jednat o ratifikaci Istanbulské úmluvy. Už jsme se tady o tom bavili, že by to znamenalo, pokud by to Senát a sněmovna ratifikovali, takže by to znamenalo rozpoutání takového, řekl bych, teroru těma neziskovkama, jako dělá norský Barnevernet. Tomio, jak to vypadá? Nemáš nějaký vědomosti, jestli to bude na pořadu teďka někdy? Tak to teď ještě nevíme, protože program schůze, ona schůze začíná 11. září. Jo, to jsme to ještě dosmi. Nás čeká zítra, ještě předtím je ta schůze. Nějaká mimořádná? No, není mimořádná. Není? Ne, to není, protože takzvaná mimořádná schůze, to je terminus technicus. A to je, když si se sbírají vlastně poslanci třeba, takhle ne třeba, ale když se sbírá vlastně 40 hlasů poslanců, tak je mimořádná schůze. Toto je standardní schůze, která vzešla z vratky Senátu. Pardon, z vratky. Z vratky, takzvané vratky, Senát nám vrátil zákon o důchodovém pojištění. Ano. Jo? Takže není to mimořádná schůze, je to normální schůze, ale která byla vyvolaná na základě jednoho zákona vráceného Senátem s pozměňujícím návrhem Senátu. Jenom k tomu krátce, i díky hlasům SPD, to je velice důležité, Andrej Babiš to pořád přivlastňuje, přitom sám by nic nezmohl. My naopak jsme to podpořili a díky našim hlasům, díky také našim hlasům se získala ta 101, aby důchodci měli konečně přidáno. Jo, takže to je, musím říct, že to dá zásluha SPD do značné míry také, protože je to v souladu s naším programem a ve spolupráci tedy i SPD teďka díky nám budou mít důchodci zvýšené důchody. No, teďka je tam ovšem ten Senát, tam dal ten pozměňující návrh, pro který jsme ale hlasovali ve sněmovně. Ve sněmovně neprošel, pozor. To jsem dneska říkal televizi, ale teďka ve zprávách 19.30, redaktora to překvapilo, že tu informaci asi přesně neměl. Protože to, co navrhuje Senát, aby dostalo ještě více důchodců přidáno, ještě více, než je ten sněmovní návrh, to už byl návrh právě ve sněmovně v červenci, ale byl zamítnut vládou Andrejem Babišem a ČSSD a KSČM. Paradoxně asociálně, strany, které se staví, že chtějí přidat důchodcům, tak hlasovali proti. To znamená, je to ten návrh, kde my jsme už ve sněmovně hlasovali proto, prosazovali jsme, aby všichni, co jsou v důchodu déle než 25 let, aby měli ještě více přidáno. A to nám zamítl Andrej Babiš. Jo, to znamená, on navrhl jenom těch, co jsou ten zvláštní ještě přídavek, jenom těm, co jsou 85 let a více. Jenže když to dáte 25 let více, tak se do té skupiny dostane asi 140 tisíc lidí více. Hlavně ty matky, které mají více dětí, že jo, takže ty se taky do toho dostanou. To znamená, mimochodem, ale samozřejmě důchodci budou mít přidáno všichni, že se zvyšuje ten základ pro ten výpočet, takže všichni budou mít přidáno, ale ještě speciálně
má být přidáno důchodcům od 85 let 1000 korun a od 100 let 2000 korun. Ale my jsme navrhli, my navrhujeme, a to nám zamítli, jako my jsme hlasovali pro ten pozměňovák ve sněmovně, aby to nebylo jenom od 85 let, ještě navíc tu tisícovku, k tomu asi těm, jo, k tomu, co dostanou všichni přidáno samozřejmě, tak, ale aby to bylo všichni, co jsou déle než 25 let. Víte, já bych rád, cílem SPD je, aby byl minimální důchod svázán s minimální mzdou. Jo, protože tohleto, to je stejně jenom záplatování jako děr, záplat nejhorší děr, děr, a je to nedůstojné. To jsem chtěl jako říci, aby mi tady posluchači řekli, helejte, to je málo, co to předvádíte. Ne, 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 ale uvědomte si, že máme 22 hlasů. 20 hlasů z 200, víc jsme nedostali hlasů. Takže já celou dobu prosazuju a škoda, že nejsme součástí vlády, protože my už jsme to měli v tom vládním prohlášení, hnutím ANO, to se podařilo tam prosadit náš bod, že mělo být ve vládním prohlášení, aby cílem vlády bylo za ty 3 roky svázat minimální důchod, výši minimální důchodu, a to i invalidního, jsem chtěl zdůraznit. Na to my jsme speciálně dbali i na invalidy. S výší minimální mzdy. To za letos by to bylo 12 200 pro všechny. A od té částky zásluhově teprve. Ano, jo, ano, protože ano. Ze 7, 8, 9 tisíc nemůžete vyžít. Jo, ani ze síti, to prostě nejde. Ani 12 200, co si budem říkat. Ale aspoň tak. No a to nám potom Andrej Babiš si vybral za partnera teda ČSSD, a my nejsme žádný fanoušci Andreje Babiše, ale vidíte, že by to mělo smysl být součástí vlády, že bychom prosadili spoustu věcí našeho programu, přestože taky nemáme rádi Andreje Babiše a tu jeho politiku pokryteckou. Jo, ale prostě vypadlo to z toho, a samozřejmě to, co my se v SPD snažíme prosadit, je, aby výše minimální důchodu, jak invalidního, tak starobního, tak aby byla ve výši minimální mzdy. A kopírovalo to zvýšování minimální mzdy. Což Andrej Babiš odmítá. Takže jsme samozřejmě dílčím způsobem rádi a budeme zítra hlasovat pro senátní verzi, jo? Což je ale ta verze toho pozměňováku, po který už my jsme hlasovali ve sněmovně, ale neprošel, takže předpokládám, že neprojde ani ta senátní verze zítra, aby se aspoň zvýšilo co největší množství lidí. Jo? A paradoxně Andrej Babiš, hnutí ANO, ČSSD, KSČM a i Piráti se k tomu přidali, všimněte si toho, tak hlasují pro to, aby mělo přidáno méně lidí. Jo? A teď se podívejte na ty novinky, jak to převracejí tu zprávu a říkají, i Piráti podpoří zvyšování důchodů. Ale jak? To jsme podpořili všichni. My jsme taky finálně podpořili tu sněmovní verzi, když tam tuhle tu finální verzi, na který se, kterou aby bylo zvýšeno. Ale chtěli jsme ještě víc zvýšit. A ten prostor by byl. Jo? Protože tady miliard vyvádí nadnárodní korporace. Andrej Babiš nechce zdanit to vyvádění nadnárodní korporace, protože to možný je. To, že jo. Zdanění toho vývozu kapitálu z České republiky. Nechce nic dělat s těma politickými neziskovkama. Podívejte se na tu obrovskou blamáž, co předvedl. Přes 14 dny řekl, protože mu to poradili marketéři, že Okamura tom získává hlasy, že taky chce ubrat vlastně politický neziskovka. Všimněte si toho. Ano. A už po víkendu, 3 miliardy. A už po víkendu najednou říká, že to není pravda, že to tak nemyslel a že vlastně si nic ubírat nebude. Protože na něj udělali ty. Jo, vysvětlili mu, že to je vlastně provázaný s Evropskou unií. Jako jo, že je to vlastně celá pavučina, celá síť a že by taky mohly být demonstrace zase tohleto a vlastně se to najednou rozmyslel. A najednou ministři nemůžou nic najít. Takže my jsme na Facebooku zveřejnili jména, takový obrázek to byl, který začal kolovat, jména neziskové, který teda je potřeba, aby se mu pomohli Andreji Babišovi, že najednou to nemohl najít. Je tam to multikulturní centrum. Člověk v tísni. Ale nám nevadí pomoc potřebným lidem, ale vadí nám ty jejich migrační programy a hlavně to multikulturní ty jejich programy, třeba se to jmenuje Jeden svět, který vymývají i školákům. Školákům dělají filmová představení pro školy, který si prostě ty ředitelé neinformovaně si to objednávají. A kde se jim vymývá hlavy prostě školákům, prostě multikulturalismem a globálním světem úplně nesmyslama, místo aby to byly pořady naopak o vlastenectví a o nějaký naší národních tradicích. To znamená, tuhle tu pasáž je člověku tísně potřeba samozřejmě utnout. Jo? Dále jsou tam všechny tyhle politické neziskovky, které, jak se tam jmenuje, nějaký centrum pro imigraci a jo, jich celá řada těchto, vlastně my několik desítek jsme dali do takového obrázku, aby jsme pomohli Andreji Babišovi, když tady najednou nemůže najít. No a vidíte, že skutek utek a během pár dní najednou řekl, že vlastně nemůže najít. Ale pozor, při jeho mediální síti už mnoha lidech už mají v hlavě, aha, on chce vlastně brát nějakým politickým neziskovka. Už mu to jakoby získá popularitu. Takže znova je to na nás i na posluchači Svobodný rádi, aby jsme informovali i na sociální síti jak všude. Jak to je a jaký lži to jsou vlastně zase. A tomu ten slib trval asi 3 dny jenom. Okamžitě otočil už. Otočil. Tomio, máme 21 hodin, budeme si dát přestávku. A my si zatím pustíme pár písniček a po 14:10 budeme jako obvykle pokračovat vašimi dotazy a příspěvky.
máme po přestávce a jako obvykle můžete volat dotazy na předsedu SPD Tomia Okamuru na telefonní číslo 731 777 756, ale protože přišlo během vysílání první hodiny spoustu SMSek, tak já vemu ty SMSky, abychom to tedy všechno stihli. Tak první. Takže nejdřív mu telefon, pak mu tu SMSku, takže vemu ten telefon. Momentiček, já se jenom podívám, kdo nám to volá. Takže ten telefon vemu. Tak, dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer. Šedý vlk, omlouvám se, že neříkám jméno. Chtěl jsem nabídnout panu Okamurovi zahrát na mítingu na kytaru. To mi slyšíš? Ano, děkuji, tak samozřejmě děkuju za tu nabídku a my samozřejmě teda musím říct, že my neděláme ty klasické mítingy, jako dělají politické strany. Aha. Dokonce nemáme ani jeden takový míting, protože dneska je situace už jiná, než byla před x lety a než co dělají ty klasické politické strany. To znamená, který si myslí, že voliči přijdou za nima. Dneska je situace úplně jiná. My chodíme za voličema. My v SPD to máme přesně naopak, že my naopak proaktivně chodíme za lidmi, kdy jsou třeba nějaké městské slavnosti nebo nějaké pivní slavnosti, tak my jsme třeba u toho vchodu, my teda nezneužíváme ty akce samozřejmě, chceme, aby se lidi bavili, ale co u vchodu jsme s našimi petičními stánky a to se zastaví, diskutujeme to, že a tak dále, takhle. Ta odezva je velmi velká, ale jakože bychom dělali sami vlastní akce, kde bychom měli pódium a kde by někdo mluvil z pódia a tam někdo hrál, to bohužel neděláme, protože dneska už vlastně ten občan je jiný a my jsme právě začali jako první dělat tu politiku opačně, že my jdeme za lidma, my s nima diskutujeme, my si, jo, takže právě strašně děkuju za tu nabídku, jste strašně hodnej, určitě bude dobrý, když nám třeba pošlete na náš e-mail info@spd.cz s tím, že jsme spolu mluvili ve Svobodném rádiu, nějaký iniciále, třeba nějakou fotografii nebo něco jako co, jak hrajete a takhle, ale říkám, že problém je v tom, že my vlastně vůbec jako vlastní akce s podiama neděláme, protože za je to hrozně drahý, za druhý jako na to přijde minimum lidí, protože dneska už lidi na politiky nechodí, my musíme jít za občanama, myslím, že je tak správně. Taky děkuju za rozhovor s vámi a uvidíme v budoucnu. Děkuju a mějte se, přeju dobré zdraví. Naschledanou. Tak vážení posluchači, abychom zase dali to všechno do pořádku. Budu brát jeden telefon a jednu SMSku, abych nediskriminoval ani jednoho z vás. Takže ta SMSka teď. Vážený a milý Tomio, budu vaši SPD znovu volit. Naštěstí nežijí v Praze. Zednáři opravdu nejsou můj šálek černý kávy. Prozradíte nám, kdo přišel v SPD s podivným nápadem nasadit jako jedničku do magistrátu v Praze nečlena SPD a zednáře Berana? Tomio, moc prosím, dávejte na sebe a SPD velký pozor. Zednáři spolehlivě rozleptají a rozloží každou stranu a hnutí, kam se jim podaří infiltrovat. AFD budíš vám ostrašujícím příkladem. Smutná fakta o zednářích. Uctívají jako nejvyššího stavitele světa Lucifera a jsou nepřátelé Boha a Ježíše Krista. Ze zednářských spolků se nevyhazuje ani nevystupuje. Vystoupit a vyhodit se může jedině smrtí, ať už přirozenou nebo nepřirozenou. Víme, jak skončil prokazatelný zednář Jan Masaryk. Zednářský velmistr Beran prokazatelně nemluví pravdu. Jako velmistr musel projít nejvyšším zasvěcením a je tedy vědomým okultistou a luciferiánem. Vynikající pořad o zednářích najdete v archivu Svobodného rádiu, rádia s biskupy Timotejem a Metodějem a také pořad fakta o zednářství s naším milým vlastencem panem Kapalem. Výsledek je, že katolická církev je v těžkém rozkladu. Vřele doporučuji všem. Na odpověď čeká Gábina z Liberce. Tak děkuju za tu otázku. Tak pan Hynek Beran, náš lídr na pražský magistrát, zednářem není, protože od zednářů byl vyloučen právě proto pro názorovou odlišnost. Já nejsem odborník na tyhle ty věci, ale pan Hynek Beran pracoval zcela zdarma dobrovolně 3 roky jako expert na energetiku v naší programové komisi. Je to akademik, je to vědecký pracovník,
Českého vysokého učení technického v Praze, tedy nejprestižnější České vysoké školy technického zaměření. Je to autor publikací, několika vědeckých publikací, kde spolu s ním jako autorem je v tiráži uveden Václav Pačes, Dana Drábová a další osobnosti. Berme teda jenom z odborného hlediska, samozřejmě názory jsou jiné než my, ale z odborného energetického hlediska, to je to špičkový, tedy Hynek Beran je špičkový český odborník na energetiku. Jo, jako a my jsme ho poznali 3 roky, náš předseda volební komise, pan magistr Šmucer, který je dlouholetým ředitelem státního gymnázia v Prostějově, které mimochodem v roce 1929 na ně maturoval i můj dědeček s Bystřice pod Hostýnem. To znamená, víme, že je to odborník, víme, že je to slušný člověk, víme, že je to velmi erudovaný, vzdělaný člověk, který stojí názorově na naší straně, což i při veřejných diskuzích mnohokrát ukázal, přestože byl to tepán veřejně. Když sdělil svoji náklonnost k SPD a že vůbec spolupracuje s námi na naší energetické koncepci SPD, tak dostal obrovsky, byl počastován negativně kolegy na ČVUT. Všechno to ustál, vysvětlil to a obhájil své názory, názory SPD, takže si i tímhletím prošel. A já opravdu jako si myslím, že je potřeba mít odborníky a skutečně erudované, vzdělané lidi, abychom, řekl bych vozovka, zatočili s pražským magistrátem a s tím korupčním prostředím, které tam je. Je to prostě, já myslím, že to je zcela jasné. A vy jste tady zmiňoval, já znova říkám, nejsem na to odborník, ale z několika stran, my ho známe několik let. Ale mezi zednáři bylo spoustu úspěšných českých lidí i prestižních českých lidí, ale já nejsem zednář, já mezi nimi a jak říkám, on byl vyloučen, on tam to právě pro názorovou odlišnost. Takže to je jako za mě a věřte mi, že já bych nikdy nedal nikoho na kandidátku, nikoho bych nedal na kandidátku, kdo by nebyl a už vůbec ne na nějaké volitelné místo člověka, kterého neznáme, že je odborně zdatný a hlavně, že má naše názory. Důležité, aby prosazoval náš program ten člověk. A tady jsem si 100% jistý, že ten člověk to už i veřejně musel obhajovat naše názory i ve svém zaměstnání. Jo? A obhájil to. Já jenom dodám, protože jsem tam zmiňován, že jsem udělal pořad o zednářích Velký Orient. A to je něco jiného, než je ta česká zednářská lože. Ano, je to něco jiného. Která se vůbec na těch světovládných těch akcích nepodílela a nepodílí, protože se tam zkrátka nedostali. Ten Velký Orient, tak tam je třeba Macron, Merklová a podobní lidé, ale to je něco úplně jiného, aspoň tak jsem to zjistil. Tak teď mu telefon. Jinak teď se tady dívám na internet, takže mimochodem v Čechách byl zednářem Jan Evangelista Purkyně, Alfons Mucha, Edvard Beneš, Jan Masaryk, Karel Čapek, jo, tak, a tak dále, takže já si myslím, že a to jako jenom poznamenávám, takže když se tady podívám na Karla Čapka, podívám se tady na Edvarda Beneše, Jana Masaryka, o tom jsou mluvili, Malíře Alfonse Muchu. A kdo byl prvním, byl mistrem zednářské lože, úplně prvním. No, to tady zrovna v tom seznamu nevidím, ale... Josef Svatopluk Machar. Ano, Josef Svatopluk Machar a podobně, takže prosím vás, nepaušalizujme tady, jako tam je celá osobnost, já říkám, já to nejsem odborník. Jo, ale on byl vyloučen a já bych to tady nějak nedramatizoval, protože my ho známe jako několik let, respektive naše programová komise jako špičkového odborníka ve svém oboru v České republice a to, že a nebojte se, my máme pevné vedení v SPD. Tak ten telefonát, dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, tady Franta Kabrna. Zdravím, Franto. Já vás taky zdravím a zdravím i předsedu Okamuru, Čekatel. Já už jsem minule říkal a zopakuju to, že v podstatě s tím, co jste říkal o důchodech, souhlasím, jo, ale ten zvláštní příspěvek důchodu 1000 korun, to je podle mě totálně špatně. Podle toho totiž ten, kdo má důchod 4000, dostane 1000 na léky a pomoc a ten, kdo má 50 000 a víc, dostane taky 1000, což je podle mě hrozný. Jo. Já, můj názor je, že na průměrný důchod 12 303 by měla být 1000. A jak se důchod snižuje, tak aritmeticky zvyšovat. A jak se důchod zvyšuje, tak aritmeticky snižovat a od 50 000 nic. To je jedna možnost. Druhá možnost je, že důchodci od určitého věku
třeba 85 let, by měli mít léky a pomoc zdarma. No, to je můj názor. Tak děkuji za názor, ale vy v podstatě souhlasíte s názorem SPD? Ale znova říkám, že je nás tady 22, bohužel jenom ve sněmovně z 200. Takže děláme, co můžeme. Buďme rádi, a my jsme rádi, a já jsem na to poukazal mnohokrát, řeknu to i zítra v projevu ve sněmovně, při schůzi, že se konečně, aspoň z části, nějaká vláda vyslyšela můj dlouhodobý návrh, aby se lidem nezvyšovalo procentuálně, což bylo vždycky dosud. Dokonce Andrej Babiš i Bohuslav Sobotka minulé vládě jsem s ním o tom mluvil. My jsme nikdy ve vládě nebyli, my jsme byli bohužel vždycky opozice. A odmítali to oba dva. A teďka viděli, už odkud vytrvané, že SPD stoupají preference a že se prostě na naše slova dostává. Tak konečně kývli na náš návrh, aby se alespoň dílčím způsobem zvýšilo stejnou částkou, nikoli v procentem. Takže máte plnou pravdu, jako jo, ale my děláme prostě to, co je možné na základě našeho volebního výsledku. To znamená, jsme na druhou stranu rádi za to, že aspoň malinko dílčím způsobem se v jednom parametru přistoupila vláda na zvýšení stejnou částku. Zatímco ještě v minulém volebním době, a to mi dovolte připomenout, Bohuslav Sobotka, Andrej Babiš na ten můj návrh, respektive Bohuslav Sobotka, byla to společná vláda, říkal, že to nedovoluje rozhodnutí ústavního soudu. A že to není pravda, že takhle nejde zvyšovat stejnou částku, že se musí zvyšovat vždycky procentem, kde se právě ty nůžky přesně rozevírají, že ten, kdo má vysoký důchody, tak má ještě víc, a ten, kdo má nízký důchody, tak je vlastně ještě chudší a vlastně se nůžky rozevírají. Takže máte úplnou pravdu. Ale na druhou stranu mi dovolte vysvětlit, a už bych se opakoval, a myslím, že si rozumíme, že bohužel s našima 22 hlasama my jsme aspoň spokojení s tím, že se konečně, že se poprvé ukázalo, že to je pravda, to, co my říkáme, že lze zvyšovat paušálně stejnou částkou, nikoli všem procentem. Jo, takže teď je to teda jakoby kombinovaný, to znamená, že tam i procentuální zvýšení i teda v tomto parametru od 100 let více, od 85 let více je to teda stejnou částkou, ale veme si z toho hlavně to, že konečně politici přistoupili a přiznali to, že jsem měl pravdu, že jde tou stejnou částkou zvyšovat. Teď se samozřejmě na to budeme soustředit dále a v rámci diskuze o důchodové reformě, kterou vždycky svybovaly všechny vlády, nakonec se na to vždycky všechny vlády vykašlaly, tak my to budeme dál tlačit, aby dokonce i to zvýšení těch všech důchodů, to pravidelná validace, aby nebyla procentem, ale stejnou částkou. To bude další naše fáze. A ještě abych vám dal zapravdu, a je to přeci to, co já říkám dlouhodobě, říkám to i veřejně, my chceme se soustředit v prvé řadě na nejnižší důchody. Už jsem to říkal v první fázi pořadu. Naším klíčovým návrhem, který ale už notoricky opakuju několik let je, aby se výše minimálního důchodu, a to i starobního i invalidního, sloučila nebo rovnala se výši minimální mzdy. Jo, protože máte přesně pravdu, my musíme, já právě vždycky říkám, že nelze, jak to říkají ostatní politici, dokonce všech ostatních stran, včetně komunistů, jo, říkají, vlastně tím parametrem by mělo být jako délka odpracovaných let a výše odvedené částky a na zbytek ať si lidi našetřej. Teď to není pravda, jako jo, my říkáme, že parametrem musí být hlavně v prvé řadě výše toho důchodu. Jo, přeci není možný někomu dát důchod 5000, jak z toho má žít. Stejně tak je ta další věc. Ještě jsem chtěl říct a teďka mi to ale vypadlo. Ještě jsem chtěl říct ten parametr. Jo, takže doufám, že jsem to vysvětlil, protože budeme za to bojovat a samozřejmě cíl je ten, o kterým hovoříme a o kterém máme. Takže určitě souhlas s váma, ale bohužel s těma 22 hlasama aspoň dílčí úspěchy teďka a budeme tlačit dál. Pane Okamuro, nechci dál zdržovat, jo, ale vy mluvíte o pravidelným ročním, každý rok navyšováním důchodu. Já mluvím o něčem jiným, já mluvím o zvláštním příspěvku, jo, to je něco jiného. No moment, tak u toho zvláštního příspěvku, takhle, máte pravdu, já vím, že jste mluvil o každoročním, tam samozřejmě my prosazujeme, aby to bylo všem stejnou částkou se navyšovalo, tam je to jasný, ale znova jsem říkal, že aspoň u těch 85 let 100 let se konečně podařilo prosadit, nehledě na to, že je to o 85 let 100 let, konečně na tom vláda přiznala, že lze zvyšovat všem stejnou částkou. To bylo to, proč jsme byli jakoby rádi, ale bejt ta důchodová reforma na nás, kdybychom byli v situaci nutí, ano, tak to bude vypadat úplně jinak, bude to vypadat tak, jak jsem vám říkal, to znamená všem valorizovat stejnou částkou, v prvé řadě nejnižší důchody, srovnat aspoň na minimální mzdu, to je přeci ten náš cíl, to je jako a podmínit samozřejmě to, aby tam byla ta pracovní minulost, že není možný, kdo tady celou život nepracuje nebo téměř nepracoval, aby měl důchody jako stejný jako ty lidi, kteří pracovali, takže děláme to, co je možné, jinak já s váma souhlasím globálně, to jako je. Já vám pošlu na váš mail, jo, já jsem poslal dneska dva články, jak k vám, tak na info SPD.
Tak já vám pošlu tady ten můj názor celý rozepsaný. Jo, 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 napište to. Já na druhou stranu k tomu musím říct, že u nás to mají na starosti poslankyně Šafránková, která je místo předsedkyní sociálního výboru, je tam ještě poslankyně Hyťová. Jo, takže oni jsou na to, oni se v tom vyznají podrobněji než já. Nicméně principiálně platí to, co říkám. Cílem je, minimální důchod rovná se minimální mzda. Letos by to bylo 12 200, bude se to postupně zvyšovat. Od té částky valorizace a samozřejmě, aby se zvyšovalo všem stejnou částkou, několik procentem. To je princip vlastně návrhu SPD. Jo, jinak jsem chtěl ještě jednu věc, tak jako před poslanec... Franto, já vás musím vypnout, protože už jste strašně dlouhej. Nezlobte se na mě. Dobře. Naschledanou. To bychom se bavili celý večer s jedním člověkem, mám tady 10 SMSek. Teď musím říct zase nějakou SMSku. Tady Jivemu, dobrý večer, pane Vladimíre a pane Tomio. Souhlasíte, když považují propagaci multikulturalismu a propagaci nového světového řádu za fašismus? Tyto tři propagace mají jednoho jmenovatele, a to potlačování práv a svobod obyvatelstva. Díky za odpověď a s pozdravem a přáním hezkého večera přeje Leoš Budský. Tak děkuji, je to dokonce jedno z našich komunálních hesel. A to je, že multikulturalismus je ideologie a pryč s ním ze škol. Bude to jeden z našich taky billboardů, které budou od září po celé České republice. No, nevím, jestli je to fašismus, jestli se to z této dikce rovná, ale v každém případě je to ideologie, kterou my zásadně nesouhlasíme. No a fašismus je to, když nám to někdo... A takhle, fašizující tendence je to, když nám to někdo tady podsouvá, řekl bych násilně, s tím, že zároveň prezekuje jakýkoliv jiný názor, který by měl být odlišný. No to je bezesporu fašizující tendence. Takže a to je ostatně stav současného v podstatě té Evropské unie, že kdokoliv, kdo má jiný názor než tento jediný správný v uvozovkách, tak je v podstatě občansky ničen a prezekuován, což my zažíváme sami na sobě, i my jako SPD, ale samozřejmě nedáme. To znamená, takže my jsme proti tomu, proti propagaci multikulturalismu na školách a podobně, my jsme proti globalizaci. My si naopak myslíme, že pestrost Evropy a síla Evropy je právě v jednotlivých názorech a v přirozené soutěži mezi nima, v přirozené výměně zkušeností mezi nima a v přirozené spolupráci mezi nimi. Takže my máme jako SPD přesně opačný názor. Jo, to máte jako, já vám řeknu, co je to multikulturalismus a globální svět, který propaguje Evropská unie, aby to bylo každému jasné, co je tím myšleno. To je jako když teďka bylo mistrovství Evropy ve fotbale a je to jako kdyby, no bylo mistrovství světa, omlouvám se, ale kdyby bylo mistrovství Evropy ve fotbale, tak to je jako kdyby v základní skupině hrál Evropa, tým Evropa A s Evropou B a Evropa C s Evropou D. Každý z těchto týmů měl 11 hráčů a každý by byl z 11 národů Evropské unie. Tak teďka mi řekněte, semifinále bude Evropa D s Evropou třeba X a finále bude Evropa C s Evropou Z třeba. Takže komu má divák vlastně fandit? Jo, vlastně ho to ani nebude moc zajímat, protože v tom není srdíčko. A myslíte, že výkon těch hráčů bude lepší, než když budou hrát za národní týmy, když se nemají s čím sotožnit? Když nemají za koho bojovat? No samozřejmě, že ne. Protože ta pestrost a ten výkon jde nahoru a to vlastně vybičování k tomu výkonu i těmi diváky jde právě, když jste identifikovaný se svým národem nebo s něčím, za co máte bojovat a co vás prostě žene dopředu. Jo, takže to je, myslím, krásný příklad, jakým způsobem je politika SPD, kde my vidíme tu budoucnost v zachování evropských národů a v jejich maximální co nejužší spolupráci. Samozřejmě, klidně, jo, my chceme, aby byla zachovaná volný pohyb osob občanů EU. Jo, volný pohyb pracovní sil, kapitálu i služeb. To my chceme v SPD, ale bez diktátu Bruselu. Jo, my chceme, aby to byla spolupráce, jako bývalé EAS, co tady ještě před pár lety bylo. Že jo, bez toho prostě odnárodněného diktátu. To znamená ten multikulturalismus a ten globalismus, no je to z našeho pohledu zlo. Je to pohledu zlo a není to dobrá cesta pro naši budoucnost, pro naši prosperitu i pro naši bezpečnost z hlediska politiky SPD. Bez sporu to také. Další telefonát, dobrý večer, teď můžete hovořit. Dobrý večer, já zdravím pana Okamuru, zdravím i vás, pane. Já jsem se chtěla zeptat pana Okamury, jestli SPD nezměnila svůj názor ohledně vystoupení nejenom z Evropské unie, ale i na to, jestli nepřemýšlí o tom, že by chtěla vystoupení z NATO. Já jsem tuhle otázku pokládala pana Kobzovi a ta odpověď ze strany pana Kobzy mě docela přišla, prostě byla to taková celá špatná, protože
On tam v podstatě uvedl, že věří jakoby v reformu Evropské unie a vystoupení z NATO v žádném případě. Prosím vás, takže já vám to upřesním, jo, protože Jirka to asi nerozvedl do detailu. Jo. Takže já vám to samozřejmě upřesním, jak to Jirka Kobza myslel a co je vlastně politika SPD v této věci. Za prvé, Evropská unie. Máme před sebou, a znova to připomínám, klíčové volby do Evropského parlamentu v květnu. Celá naše evropská frakce, který jsou členem Rakouský svobodní, ty jsou dneska už součástí vlády, Matteo Salvini, italská Lega, to jsou taky naši partneři, známe se s nimi osobně, že já se s nimi znám osobně, taky z naší frakce Marine Le Pen, Front National, který vyhráli eurovolby ve Francii před těmi 4 lety, bylo všem odsunutí, že od opozice, je tam prostě holandská strana pro soudu Gerta Wilderse, vlámský zájem, Vlaams Belang, to jsou naše partnerská strana Belgii, taky parlamentní, pochopitelně mají i europoslance další, tak my, protože teď se blíží eurovolby, tak to, co první chceme udělat, jo, je uspět na maximum v těch eurovolbách. To je strašně důležitý, vážení. Protože tam je hranice, kdy už můžete něco ovlivnit, 2/5 počtu europoslanců. A tam to už můžete pozdržet různé věci, můžete už blokovat různé věci, můžete už odložit různé věci prostě hlasováním. Dneska je stav takový, že jsou tam dvě, dá se říct, vlastenecké frakce v Evropském parlamentu. Je to ta naše, ta je menší, a pak je to větší, která už ale nebude, a tu vede vlastně Nigel Farage. To je britský europoslanec, je to vlastně frakce, která se jmenuje stejně jako naše strana, Svoboda a přímá demokracie. Ale jelikož květnu už britští europoslanci nebo Britové nebudou kandidovat, že už nebudou členy Evropské unie, už nekandidujou, tak ta frakce se v podstatě končí. A teď je naše snaha, a už se na tom pracuje na tom Marine Le Pen a další, abychom my vytvořili po eurovolbách ze všech stran Evropské unie, v každé zemi je víceméně jedna vlastenecká strana. Abychom vytvořili jednu obrovskou frakci, že už dnes ty naše dvě frakce, nebo tyto dvě vlastenecké frakce dávají téměř 100 europoslanců, jenom pro vaši informaci, jo? Takže to není tak, že tam teďka není nikdo nebo žádný, jo? Už teď je to skoro 100, jo? To znamená, máme obrovskou šanci skutečně získat ty 2/5 a pracujeme na tom, aby to byla jedna velká evropská frakce. A ta šance je obrovská, protože si vemte, v loni všechny strany naší frakce měly dvouciferné výsledky. Dokonce v Itálii začínající 3 a v Rakousku 2. Jako pozor, to znamená, je to úplně jiná situace, než byla u eurovole před 4 rokama, protože problémy eskalujou, ukázalo se, že náš program je správný, takže volí nás už násobně víc lidí, volí teďka vlastenecké své, než to bylo u těch evropských let před 4 roky. To znamená, Jirka Kobza to myslel tak, že jedním z cílů, jednou ze dvou cílů souběžných, k tomu druhému se hned krátce dostanu, je, teďka my musíme všichni přijít těm eurovolbám, protože obrovská šance. Díky tomu, že získáme ty mandáty, zreformovat Evropskou unii zevnitř na UEN, anglická zkratka, na Unii evropských národů, jo, Union of European Nations. To znamená, je to vlastně svazek jako bývalé EHS je naším cílem, bez diktátu Bruselu. To znamená zachovat 4 základní svobody, to znamená, už si se opakuju, volný pohyb občanů EU, pozor, nepleťme to s volným pohybem nějakých migrantů nezákonných, to ne. Volný pohyb občanů Evropské unie, volný pohyb zboží, kapitálu, služeb, to snad chceme, myslím, všichni. Jo, ale bez diktátu Bruselu bude to pouze bilaterální spolupráce a spolupráce třeba na základě, my chceme na základě stávající smlouvy EFTA, což je smlouva Evropské hospodářské spolupráce, ta už dneska platí, Česká republika je signatářem, je to kvůli Švýcarsku a Norsku, které nejsou v Evropské unii. Není potřeba nic nového vymýšlet. Takže Jirka Kobza myslel, že teď se pojďme soustředit na to, za A, souběžně, přijďme všichni k těm eurovolbám, bude velmi nízká volební účast. Před 4 rokama byla volební účast v eurovolbách v České republice 18%, vážení. Jo, to znamená, že přišli všichni naši voliči k eurovolbám, no tak skončíme v České republice druhý. Jako určitě druhý, podle mě asi to vyhraje hnutí ANO, třeba, nevím, ale skončíme druhý. A to by bylo, to může být i až 4 mandáty europoslanců, vážení, jo. A když se to poskládá ze všech 27-28 zemí Evropské unie, tak skutečně my můžeme mít normálně dosáhnout obrovské množství europoslanců celá naše frakce a pak se teda zakejve i Juncker, že jo, pochopitelně, že pak nemůže navrhovat tam tyhle ty věci, protože ví, že mu stejně neprojdou, že jo, to znamená, a že vítr už fouká jiný. To znamená, on to myslel takto, že my chceme zcela pragmaticky, pojďme vyřešit ty volby v květnu do Evropského parlamentu, tam udělají maximum a ty strany vlastenecký budou úspěšní, to si pište, protože podívejte se na ty země i okolní. Maďarsko, europoslanci, jaký budou, tam to bude převážně Fidesz,
Polsko, teď tam už latinská strana taky vládne a vyhrála to. Jo, to znamená, ta evropská, ty eurofederace se děsí úplně, děsí se, proto jsou ty zběsilý útoky a to nálepkování všech vlasteneckých stran odporný od těch neziskovek, od těch provázaných médií s ním, od toho mainstreamu. Protože ví, že je tady se blíží problém, už je tady problém a že oni oslabujou. A taky souběžně s tím, ale to přeci taky víte, tlačíme v českém parlamentu zákon o referendu. Poprvé v historii České republiky prošel přes první čtení díky úsilí SPD. Poprvé v historii prošel zákon přes první čtení ve sněmovně. To znamená, většina poslanců parlamentu zdvihla ruku pro to, aby prošel přes první čtení. Teď já už o to usiluju pět let, nebo pět let. Poprvé to prošlo, zatímco se mi pořád vysmívali všichni. Ano, je otázka teďka v druhém čtení a v třetím, což bude teďka na podzim, co z toho vyplyne, protože oni finálně nechtějí, aby se mohlo hlasovat o mezinárodních smlouvách. Tak znova budeme tlačit, ale máme 22 hlasů. No tak co teda mám dělat? Snažím se, přesvědčuju, boju za to. Takže souběžně my pracujeme na těchto dvou liních. Aby mohlo být referendum, ale to je ústavní změna váží. My potřebujeme Senát. Proto říkám, přijďte k volbám do Senátu. Protože kdyby jsme získali jednoho, dva senátory, tak už to tam budou obcházet, už budou vysvětlovat, už i ty senátoři řeknou do pytle, to SPD nějak posílilo. Tak jako pozor, tak nemáme udělat trošku úlitbu v tom zákoně o referendu. Že ten senát, my potřebujeme totiž dvě třetí hlasů senátorů, aby prošel zákon o referendum, že je to ústavní změna vážení. Proto má to taky v rukou. Ale protože my nechceme čekat jenom na tu obtížnou práci při prosazování zákona o referendu s těma našima 22 hlasama z 200, přestože jsme měli skvělý volební výsledek a za to vám všem děkuju, kdo nás volil samozřejmě. Bylo to 540 tisíc hlasů a prostě bojujeme ze všech sil, ten náš program, to doufám, jako všichni vidí. A neustupujeme. Ale máme i tu druhou variantu. Byli bychom přeci hloupí, abychom to tady všechno dali na jednu variantu referenda, kde jsme závislí na stranách jako Andrej Babiš či SSD. Ale současně to tlačíme i na ty eurovolby. Jo, takže máme dvě varianty, souběžně pracujeme na obou dvou. To znamená, doufám, že jsem vysvětlil, co teda Jirka Kobza myslel tím návrhem, že chceme tu reformu EU na Unii evropských národů. Jo, a zároveň tlačíme zákon o referendu. Co se týče NATO, prosím vás, my tam samozřejmě my prosazujeme, aby bylo možno v referendu hlasovat i o mezinárodních smlouvách, ale proto musíme prosadit. Tím pádem by se mohlo hlasovat i o členství NATO. Ale to, co říkal Jirka Kobza, je jiná věc. On to asi nedovysvětlil s tím NATO. Vážení, dneska má česká armáda, a to jsou fakta. Jo, já opakuju v osobu médií, že jsem tu analýzu ve sněmovně viděl, tu analýzu armády České republiky. Dneska česká armáda má kapacitu chránit území velikosti Středočeského kraje po dobu 6 týdnů. Jo, víc nemáme kapacitu, ani zbrojní, ani personální. Jo, to znamená, my teďka nemáme jinou alternativu k obraně, bohužel, než být členem nějakého svazku. Jo, já neříkám na to, jo, protože jsme úplně vyřízení, ale to není vina SPD, já jsem tam nebyl, to je vina Babišů, ČSSD, všech. Proto my jako SPD říkáme, jo, že my se ocitneme úplně bez ničeho. I bez vojáků, bez výzbroje, bez ničeho. Protože česká armáda je, co týče výzbroje, a to taky víte přeci, tak to jenom zopakuju, aby jsme si uvědomili fakta. To je expediční armáda dneska. Dneska je veškerá výzbroj zaměřená na nějakou misi v Afghánistánu. My jsme o tom podrobně hovořili jako s panem poslancem Víchem. Přesně, to znamená, my nemáme ani prostě jako orientace zbrojní české kvátí, aby jsme byli neutrální stát třeba. Jo, mně se líbí. Já bych chtěl být jako Rakousko nebo Švýcarsko. A právě proto SPD a pan inženýr Vích, který je naším expertem na obranu, který je plukovníkem armády ve výslužbě a dělal 15 let zastupovat Českou republiku ve strukturách NATO a v Bruselu žil jako a všechno možný. A tam právě prohlídl a přesně se orientoval, jak to funguje. Proto je taky u nás máme na to špičkovýho odborníka, který samozřejmě to náš poslanec má naše názory, to je přece jasné úplně. A přesně jsme to identifikovali. Tak proto my prosazuje posílení aktivních záloh, abych se k tomu dostal. Jo? Je to přesně vzor Švýcarska, Rakouska, kde my navrhujeme 6-týdenní dobrovolný výcvik, jako jo, ten, kdo by se chtěl zúčastnit, aby třeba bonusem toho výcviku bylo získání zbrojního průkazu. Mimochodem, škadohlídům, který mi psali, že proč se dává takhle rychle zbrojní průkaz, si říct, já mám 15 a trvá to kratší dobu, milí přátelé, dneska než 6 týdnů. Je to mnohem kratší, takže naopak, my to dáváme jako bonus, ale kdo si ho chce získat, tak ho dneska může získat za kratší dobu. Jo, jenom jako ten, kdo se neorientuje, jenom bych mu to chtěl zkázat. Takže my naopak chceme posílit aktivní zálohy. Jo, aby byl 6-týdenní dobrovolný výcvik v místě bydliště, klidně v rámci okresu, nechci někoho prezekovat, asi lidi vrací klidně domů, že jo, jo, a aby to bylo samozřejmě pod vedením armády České republiky, my nechceme žádný tady neorganizovaný bojůvky, jako to teda v žádném případě, abychom získali tu kapacitu na dostatečné množství aktivních záloh,
aby jsme vytvořili tu alternativu. Stejně tak přeci říkáme celou dobu, že odmítáme navyšování těch výdajů na zbrojení, do čehož nás tlačí teda Spojené státy, že jo, pochopitelně, jo, aby měli jejich zbrojní firmy větší odbyt, aby to byly další expediční zbraně. Jo? To my nechceme. My chceme změnu koncepce armády, aby bylo koncepcí, státní koncepcí, politickou koncepcí, že prioritou musí být obrana občanů České republiky a obrana území České republiky. Tomu se musí přizpůsobit výzbroj. Zároveň je potřeba posílit aktivní zálohy, ale omlouvám se, o to je odborník tady pan Ženy Vích, takže možná to říkám malinko jinak, ale principiálně je to takto zjednodušeně řečeno. A samozřejmě tím máme vytvořenou alternativu, abychom mohli z toho na to, když tak vystoupit, jo, abychom se mohli bránit případně sami, takže my to máme, já s vámi souhlasím, jsme pro, ale snad nikdo nechce, jako jo, aby jsme se ocitli úplně bez vojáků, úplně bez nikoho, jo, jako, a jsme tady v šanc prostě, pak tady přijdou nějaký hordy, nebo někdo, nebo nějaká tady živelná katastrofa, my jsme se ocitli u mě v hordách. Uvědomme si, že nemáme ani pohraniční policii, jako pohraničníci byli zrušeni naším vstupem do Schengenu. Jo, to bylo, jestli si pamatujete, to bylo rozpuštěno, tato jednotka. Čas byla předělena k celníkům těch lidí, aby nepřišli o práci, čas, já nevím, buví kam. To znamená, my nemáme nikoho, kdo by hránil hranice České republiky za současné situace. My jsme v podstatě odzbrojeni, když to řeknu krátce, když to jo, hodně zjednouším. Takže nám prosím, jsem rád, že jste se zeptala. My jsme proto, mým úplně vzorem je Švýcarsko, ale i Rakousko se mi líbí, to taky není členem NATO. To taky nemá vojáky v Afghánistánu. Ano, Rakoušané nemají, ani Švýcaři. A nemají to tam teda i některý, i mnohý země NATO, pozor, jako tam nemají. To Česká republika má vojáky v Afghánistánu, protože tady politici chtějí, ale to nemají všichni tam, všechny země NATO vojáky v Afghánistánu. Není to pravda? Jako jo, to znamená, my jsme proti tomu, aby tam byli. To znamená, prosím, my jsme odpovědná politická strana. To znamená, ano, já jsem kritikem NATO, nesouhlasím s tou expanzivní politikou, ale pojďme společně pracovat na tom, jo, abychom si vytvořili alternativu, ta tady může být během velmi krátké doby, ale potřebujeme se dostat teda pokud možno k té vládní odpovědnosti. A samozřejmě potom je to skvělý, abychom mohli okamžitě rozhodnout, jestli chceme být vůbec takový svazku na to nebo ne. A pak, když by byla samozřejmě vytvořená ta alternativa, aby jsme se neocitli ve váku a český občan, aby jsme s tím nehazardovali. No já jsem první, kdo samozřejmě bude prosazovat ten model a Švýcarsko a Rakousko. Prosazuju, proto máme ty konkrétní. Ostatně magistr, pan inženýr Vích, nevím, jestli to vysvětlilo v pořadu. My máme na několik stran, jsme to prezentovali na různých setkáních. Máme na několik podrobný i dokonce obsah toho šestitýdenní výcviku, máme odborně vytvořen podrobný obsah, aby jsme mohli nahradit, aby jsme vlastně měli alternativu právě k tomu NATO. Jo, takže prosím, já jsem rád, že jsem to mohl vysvětlit, že my nejsme proti vystoupení z NATO, ani tady neobhajujeme NATO, to přeci není pravda, ale jsme dospělá politická strana a pojďme právě vytvořit tu alternativu, pojďme ji prosadit, pojďme na ní politicky tlačit, o to my se snažíme, abychom mohli co nejdříve si dělat tu vlastní politiku, jo, aby potom nás tady prostě nepřišly nějaký hordy, nebo nás tady někdo nenapadl a pak se zjistilo, že vlastně nikdo by nás chránil. To si myslím, že asi nechceme vůbec nikdo, takže jenom jsem chtěl říct, že pracujeme s tím, co je a samozřejmě snažíme se to prosadit. Tak, pane Okamuro, mohla bych na to ještě reagovat? Nemůžete, paní, nezlobte se na mě, nemůžete na to reagovat, protože tady je tolik lidí, že se musí brát otázky krátce. No já se teda omlouvám, já bych klidně jako odpovídal, ale chápu, tady, protože je tady strašně moc. No. Takže tady další SMSka. Jaký má pan Okamura názor na události v Dubí? V prohlášení bylo řečeno, že počkají na vyjádření policie. Vladimír Jirásek Pardubice se ptá. Tak já si myslím, že my jsme dneska měli pořad o Dubí speciální, takže policie se já s tím nevyjádřila, tak já si myslím, že nemá cenu o tom dneska. Tak tady já o tom nemám podrobnosti, mám podrobnosti jenom z médií, ale v každém případě, jestli je pravda to, že se tam prostě klučina zastával prostě nějaké maminky, která se zastávala nějakého malého dítěte, které tam bylo šikanováno, a pak toho klučinu zmlátili nějací romští spoluobčané, tak to je přeci otřesný. To je šílený, jako my to absolutně odsuzujeme. A prostě svědčí to o tom, že prostě je to tak, je to přes ta politika SPD, že prostě bojujeme za správnou věc, protože dneska se slušný občan bojí. Dneska má navrh Gaunera nějaký Nemakačenko, nebo Gauner, anebo nějaký Nemakačenko. A slušný občan je v defenzivě. Slušný občan radši dál, aby se jemu ještě nic nestalo, protože státní orgány se ho nezastanou.
Jo, ještě on z toho je popotahovaný. A my to chceme změnit, to není možný prostě tohleto. Je to potřeba jasně pojmenovat. To znamená, to je na to můj názor, já samozřejmě jsem ten policejní spis neviděl, ale prostě je to jedna z mnoha kauz, mnoha nespravedlivých nějakých tady věcí, které tady iritují občany. Tak já tady vemu další SMSku, ale ten není podepsán tady ten, takže pokud není podepsán, tak já to nemůžu číst, vemu další. Ale teď volá posluchač, tak mu posluchači telefon. Dobrý večer, už jste ve vysílání. Dobrý večer. Václav z Plzně, potřeboval bych mluvit s panem Okamurou. Já jsem tady už prohlásil, že budu radši, když pan Václav z Plzně sem nebude volat. Takže je mi líto. To samý tento telefonát taky brát nebudu. A to proto, že lidi, kteří se neumějí slušně chovat, v našem rádiu místo nemají. Takže vemu SMSku. Sláva rodu, zdravím obuch pánů. Dle serveru e15.cz nakoupilo ministerstvo financí za 363,5 milionu eur. Nakoupilo ministerstvo financí 363,5 milionu eur za 9,31 miliardy korun. Nákup byl pro Českou republiku nevýhodný, navíc dle komentářů by se mohlo jednat o pomalý přechod z koruny na euro. Nevíte o tom více? Předem díky za odpověď, Martin ze Slezska. Bohužel slyším to poprvé. Já taky. Takže to děkuju za tu informaci, když tak, jako, já nevím, já se o tom slyším úplně poprvé. Takže to mě překvapuje a musíme se na to podívat. Takže děkuju. Tak teď je mu další telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pánové, posluchač Pavel České Budějovice. Dneska jsem se dočetl na rádiu CZ, rádio Praha, který tam má pobočku v anglicky mluvené verzi, a četl jsem tam, že katarská Airways na letišti Václava Havla na lince Praha do Doha spouští 28. října 2018 služby Boeingu 787. A jenom taková informace, že 28. října bude z té výročí vzniku samostatného československého státu. Jo, taková zajímavost. Jo, děkuju moc krát, naschledanou. Naschledanou za informaci. Já jsem to nevěděl. Ty jsi to věděl? No, že ten otvíráme do Doha nějakou... Ale to už lítá. Jako ta linka už lítá, o tom vím, ale teďka v čem spočívala ta otázka? Že to v podstatě je při stoletém výročí... No takhle, do Kataru už dneska linka lítá. Myslím, že začala lítat v loni. Jo, jako Praha, Doha dneska už lítá. Tak teď nevím, jestli teda otvírají nějakou další linku, ale ta linka už podle mě lítá. Já matně, protože odebírám ještě, jak se pohybuju v cestovním ruchu, tak odebírám časopis odborní cestovní ruchu a tuším, že minulý měsíc tam psali, nebo už, že ta linka už dneska lítá, ta pravidelná. Tak teďka právě nevím, na jaký dotaz reagovat. Já jsem myslel, že spíš se chcete dotázat na jinou věc, že tam vzniká, protože v letadlech třeba saudsko-arabských aeroní je speciální salonek, kde je vlastně kobereček a kde vlastně muslimové se vlastně modlí vlastně během letu. Takže já jsem myslel, že se chce jakoby, že třeba od 28. října, že takovýhle salonek, takže v podstatě tady zavádí katarská aeronie na tom, prostě na tom letu, ale tak tady to bych jako reagoval teď. Přesně teda se omlouvám, ale nevím teďka, jak mám teďka reagovat. Já tuším, že ta linka už lítá. Podívejte se na internet, já myslím, že lítá, no už. Tak další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, můžu hovořit? Můžete hovořit. Dobrý večer, pane Kapale, i zdravím vaše posluchače. Tady František z Moravy. Zdravíme, Františku. Já bych měl otázku na pana Okamuru. K těm událostem, dnešním událostem před Československým rozhlásem při té pětní vzpomínce, protože to, co tam předváděli ti demonstranti, to byl fialový hnus a zarazilo mě, jak se s těmi demonstranty tam nadšeně zdravil Daniel Herman. Tak tady je vidět, že těm lidovcům není nic svaté. Na které by mi na to mohl pan Okamura odpovědět. Jistě,
A kde je zdravili? Já jsem se přeslal. Bylo to u rozhlasu při tom pětním akci. Se tam Daniel Herman zdravil s těmi demonstranty, který demonstrovali proti Zemanovi a Babišovi. No, Zeman tam nebyl dneska. Nebyl, ale jo, oni... Ale demonstrovali. Tak, prosím vás, ještě k tomu především dotazu. Tak Qatar Airways, přesně jsem měl pravdu, že už lítá ta přímá linka. Jo, tady to vidím na internetu, ta linka už lítá. Takže možná tam jako začnou něco dalšího ještě. Jinak k tomu vašemu dotazu, no tak dneska u toho Českého rozhlasu to opravdu byla pozoruhodná záležitost, protože já si myslím, že to je opravdu, jako ty demonstranti, ti takzvaní bojovníci za demokracii, opravdu mě to podivilo. Já chápu, že demonstrovali proti Andreji Babišovi. Protože pak, když někdo protestuje a já samozřejmě odsuzujeme v SPD tu okupaci sovětskými, německými, polskými a bulharskými vojsky v roce 1968, tak samozřejmě chápu, že protestují proti tomu, když normalizační komunista, člen normalizační KSČ Andrej Babiš je premiérem a chce tam říkat projev o tom, jaké bylo Pražské jaro, když on sám s tím tiše souhlasil vstupem do normalizační KSČ a v podstatě to podporoval. Jo? A z normalizační podporu souhlasil. Takže to chápu. Ovšem, absolutně jsem nepochopil a tady to vzbuzuje otázky, co to vlastně bylo za demonstranty, že když mluvil Milan Štěch, předseda Senátu za ČSSD, který byl také normalizačním komunistou, to za také podporoval 68. rok, a vlastně vstoupil, byl členem KSČ, ten normalizační po 68., tak ten, když mluvil, tak mu tleskali. Hmm. Tak to jsem teda nepochopil, že já jsem nebyl v KSČ nikdy, že jo, takže já mám čisté svědomí. Jo, a takže já bych pochopil, kdyby tedy pískali na oba dva. Ale je vidět, že ti demonstranti byli tedy dost zvláštní z tohoto pohledu, musím říct. Protože bylo vidět, že ČSSD a Milan Štěch ČSSD, že těm demonstrantům vůbec nejde o to, kdo byl, že o rok 68 a o to, aby protestovali proti normalizačním komunismu. Že to by museli tam pískat i do toho Štěcha, že jo? Ale že jim šlo v podstatě, že ten Štěch a ČSSD jsou součástí vlastně toho dneska toho neomarxistického proudu. Jo, to je ten prounijní proud, to je vlastně, ale to je ten Andrej Babiš taky, že jo? Jo? Ale prostě ČSSD jde evidentně těmhle neziskovkám a dalším na ruku, nebo nevím, co za tím bylo, ale to jsem se teda hodně podíval. Vůbec jsem nepochopil, co to bylo vlastně za demonstranty a zbuzuje to opravdu celou řadu zvláštních otázek. A kdo je platil? No, je to zvláštní, já to jsem to nechtěl říct, protože nemá to logiku tím pádem. Nemá to logiku. Právě to, já už jsem to říkal několikrát, oni jsou demonstranti, kteří v podstatě jdou za peníze demonstrovat za kohokoliv proti komukoliv. No, a já jsem viděl transparenty tam, že vlastně nesouhlasí s tím, že Andrej Babiš umožnil vládu s komunistama, ale to umožnili ten Štěch ČSSD. Vždyť oni jsou koaliční stranou. Ano. Takže to je zvláštní. A teď vám řeknu ještě jednu pelčku. Takže faktem je, že Štěch, předseda Senátu, byl jeden z mála, kteří nesouhlasili s koaličním vstupem ČSSD do koalice s ANO. No, ale s ANO, ale ne s komunistama. O tom neříkal. Přesně, ale ta demonstrace byla proti legitimizaci komunistů, když teďka jsme tady rok 1968 odsuzujeme okupaci, že jo, což způsobili normalizační komunisti, nebo přednormalizační komunisti, jo, ty konzervativní bolševici. To znamená, tady jsem to úplně nepochopil. Teď vám řeknu perličku, kterou jsem žádný médium dneska neřekl. Já jsem byl původně nahlášen za poslaneckou sněmovnu, že tam budu klást věnec předsedou sněmovny Vondráčkem. Včera mi bylo řečeno, že tam nemůžu jít. Kým? Sekretariátem předsedy poslanecké sněmovny. A přestože jsem byl vyzván, že se tam můžeme nahlásit, kdo chce, z vedení se, jako na každoukoliv jinou pětní akci. Vždycky nám přijde seznám jako od předsedy sněmovny, námísto předsedům sněmovny. A kdo chce se tam nahlásit, a ten věnec jdeme klás spolu, jako jste to viděli u mnoha akcí Lidice Terezní, že jsem tam byl spolu s Vondráčkem, s jiným místo předsedou a podobně. No a najednou mi bylo řečeno, že tam že to nejde, že tam má jít jenom předseda. A že nikdo z místopředsedů tam nemá, ví, že je tam prý málo místa. Ale všichni přeci viděli v televizním přenosu, že tam byl místopředseda Pikal za Piráty nakonec. Takže dneska se na to ptáme, budeme se na to ptát i zítra, se na to Radka Modráčka zeptám, co to mělo znamenat. Jo, to znamená, v podstatě, že mě se tam dělala nějaká předvolební kampaň, jo, která se trošku zvetla, že vlastně o nich se chtělo hnutí, ano, že mě tam zviditelnit. A ještě zviditelnit asi Piráty. Piráty, ano. Přitom já jsem stejný místopředsedou sněmovny jako kdokoliv jiný. Že mi nechtěli zviditelnit Okamuru a SPD, abych já uctil taky památku té okupace. Což je teda úplně teda, mi připadá úplně ostudný ze strany hnutí ANO teda, nebo nevíme, co zatím bylo.
Když já, který vůbec normalizací nemám nic společného, nikdy jsem nebyl ani členem KSČ, jako jo, to na rozdíl od normalizačního komunisty Štěcha a Babiše, tak já jsem odmítnul, přestože jsem byl nahlášen, dokonce vyzván k tomu. A nakonec je tam nakonec ani není pravda to, že by tam měl být Vondráček sám a je tam za Piráty Pikal. To znamená, moc jsem to nepochopil celý, vidíte, taková jedna událost, já se teda moc jako nevěnu normálně detailům. Ale je to celý nějaký zvláštní pomotaný, co se to tady děje. To chce se zeptat. Co se to tady děje celkově vůbec, co se týče těch demonstrantů všech. Protože nemá to v podstatě logiku, jo? Jo, jako celý logiku, ale to, že prostě mi připadá opravdu směšný a neuvěřitelný, že Andrej Babiš i ten Štěch jdou vlastně dělat projev a odsuzovat rok 68, když sami se na tom vlastně podíleli jako normální, respektive tiše s tím souhlasili. A řeknu vám další perličku, vůbec je to zvláštní, tihleti takzvaní ochránci demokracie, tím myslím tady tu multikulturní frontu. Já jsem si dneska připomenul i třeba akci 17. listopadu na Albertově. Všimněte si, jak tam vystupují pořád i rektoři těch vysokých škol. Například rektor Univerzity Karlovy Tomáš Zima se jmenuje. Jo, který, vzpomeňte si na to jméno, vždycky ho jeho zvou třeba na 17. listopadu rektor Univerzity Karlovy Tomáš Zima. To je ten, nějak v loni organizoval tu islámskou konferenci na Univerzitě Karlově, spolupracuje s Open Society Fund, George Soroše. A on vždycky má projevy. A vůbec média zamlčujou, jo, fakt a pravdu, to je veřejná pravda, že tento člověk byl do roku 90, byl členem normalizační KSČ. Od roku 1983 až 90. Jo. Já nemám nic proti řadovým členům KSČ. Jo. I u nás ve straně určitě nějací původní tehdejší řadový členové KSČ asi jsou u nás 13 tisíc. Ale připadá mi opravdu nefér a lež a pokrytectví, když nějaký rektor Tomáš Zima, který neustále kritizuje SPD, má projevy o svobodě na 17. listopadu na Albertově. Přitom on sám byl normalizační komunista. Jo, až do roku 1990 dokonce. On to nesložil ani v 89. A tenhle člověk hlásá o svobodě, když on se spolu podílel svým členství na mlácení demonstrantů a na té nesvobodě. A tyhle ty lidi jsou adorováni Českou televizí. Jo. A vůbec se zamlčuje, že oni byli ti, kteří to... Já jsem nebyl v KSČ nikdy, jo. Jo, ale mám mezi bývalými členy KSČ spoustu přátel, nemám s tím problém, jako dneska, myslím, že jsme 30 let po revoluci, jo. Já myslím, že ty zlodějny, co tady předvedlo KDU, ČSL, ODSK, to, že jo, a další, prostě ty privatizace a ČSSD, já myslím, že teda je to minimálně mnoha ohledech srovnatelný, jak tady rozkladli tu republiku, takže myslím, že tady mají máslo na hlavě všechny možné strany, včetně samozřejmě tý bývalý KSČ. Ale prostě je to zvláštní svět, jak ti prolhaní novináři a jak manipulují tou veřejností, že vybraný lidi adorujou, přestože mají totální máslo na hlavě ty lidi. Totální máslo na hlavě, vůbec nepoukážou na tyhle ty fakta, na těch selhání. A lidi, kteří třeba jako my, kteří jsme nikdy v KSČ nebyli a bojujeme za přímou demokracii, tak nás označují za to schválně, že nejsme jakoby demokrati, přitom my chceme tu demokracii. Takže myslím, že to taková hezká nebo zajímavá taková možná tečka za tím dnešním vysíláním, že jako jsem se k tomu dostal mimo děk, jako kam se ten náš svět vlastně 30 let po revoluci, po té sametové revoluci dostal, a jestli je to opravdu ta svoboda a demokracie, kterou jsme vlastně chtěli, ta pravda a láska, že jo, a ty svobodní média, a já myslím, že je to dneska úplně naopak, že směřujeme tak, jako do další prostě jakoby určitý totality a vlastně ohrožení skutečně českého národa. Ano. Ohrožení naší svobody, protože ten projekt Evropské unie je přeci úplně jasný, to snad už vidí úplně každý. Ano, a jsou to určité fašizující tendence, ne, že ne? Jsou. Bohužel je to silný slovo, ale jsou. Největší tragédie je, že ti mladí, kteří mají totálně vymýty mozky právě tou propagandou, takže oni věří, že oni dělají správnou věc, když vítají a podporují migraci. Ale teď i na školách se učí multikulturalismus. Přesně tak. Tam se neučí vlastenectví. Ne. Tam se učí multikulturalismus. Proto je to skutečně těžký, protože když ty studenti nemají doma uvědomělý rodiče, kteří se zajímají o politiku, tak v podstatě nemá kdo jim vlastně těm dětem vysvětlit ty opačný pohled. Já neříkám, že náš pohled mají za každou cenu mít náš pohled. To by byla ta fašizující tendence něco vnucovat. Ale bylo by dobré, kdyby ta škola nabídla oba dva pohledy, aby se o nich diskutovalo. Ne, že nabídnou jenom ten multikulturní pohled. A o jakomkoliv jiném stanovisku, jiným pohledu řeknou, to nejsou demokrati, to jsou nějaký náckové, to jsou nějaký fašouni. Přitom přímá demokracie je přeci vrchol demokracie.
To jsou ve Švýcarsku všechno náckové a fašouni, to není pravda? Že jo? Nebo ve Spojených státech, kde mají spoustu prvků přímé demokracie mimochodem, že jo? Jo? Protože Amerika má přímo volený guvernéry. Dokonce v některých městech jsou přímo volení soudci, přímo volený šerif, šéf městské policie je odvolatelný. Jako my bychom si v Americe na tom politickém systému spoustu příkladů jinak mimochodem mohli brát samozřejmě, jako dobrý příkladů, kladný příkladů. Jako jo, soudci mají v mnoha státech časově omezený mandát, pozor, to je přeci můj sen. Takže neházejí mi samozřejmě Ameriku všechno do nějakého špatného pytle. Na každém systému je celá řada zajímavých, třeba, já neříkám na každém, asi ne na nějaký tamhle africký diktatoře nebo někde, ale prostě na každém demokratickém systému jsou různý atributy, s kterými si můžeme vzít poučení a my si ve SPD si je vyzobáváme. To jsem popsal i ve své knize Umění přímé demokracie, kde jsem vyzoboval ty nejvíc zajímavý nebo ty nejvíc vlastně ověřený modely, které fungují v politickém systému v jednotlivých demokratických zemí, samozřejmě s přihnutím přímé demokracii, a aplikoval jsem je vlastně na realitu České republiky, tenkrát v té knížce. Takže no, to tak prostě je. No. Takže já bych těmito slovy dnešní pořad ukončil. Děkuju. Omlouvám se všem, že jsme nestihli všechno, protože toho je bylo strašně moc. A do další nelehké práce ti přeju, aby se SPD dařilo, aby tam bylo co nejméně takových, jak já tomu říkám, mrvů, kteří chtějí škodit, a všem nám přeji volební úspěch. No, děkuju moc, ale my jsme tady možná moc dlouhou pasáž věnovali nějakým, jako jednomu, dvou nějakých členů, co byli někým vyloučeni a to bylo, prostě tohle, to jsem měl za úmyslně, protože to bylo častým dotazem na mailech. Jo, tak to bylo nejvíc to dotazů, před vysíláním se mi lidi ptají, protože to bylo nejvíc diskutované téma. Protože kdyby nás ve straně bylo pár, tak samozřejmě není co řešit, ale že nás tady 13 000 ve straně, tak samozřejmě vždycky se najde jeden, dva, tři, kteří se s někým tam nedohodnou a potom prostě plivou kolem sebe. Ale třeba tady i dnes Babišovo, i dnes pořád proti nám štve a Mladá fronta dnes a už zamlčej. Jo, tady je nějaký jeden, dva zrzení členové, nějaký bývalý členové, teda to nejsou naši členové, že jo, to jsou nějaký bývalý členové, který ani neznám. A úplně se opomene, že stavíme 209 kandidátek, kandiduje na 5000 lidí, na 13 000. A dává se jim v těch médiích Babišovi prostor. Jo, takže to je se úplně, to je jako příště kajka, a to bude i budoucnu, že v takhle velké struktuře, v takhle obrovské straně, jako jsme my, prostě, že někomu se něco znelíbí, jsou nějaký místní úrovni, s někým nepohodne a pak odejde a pak plive na celou stranu, to je přeci, tomu nikdy nemůžete zabránit. To je úplně stejné, to je úplně normální. A hlavně, vždycky to je problém strany, která jde nahoru, a není to problém strany, která jde dolů. Tam zní tito lobbysté, nebo tito, kteří se chtějí dostat ke korytům přes záda té strany, tak ty strany, která jde dolů, tak tam utíkají. A právě se vždycky nadspou do té strany, která má vzestupnou tendenci. No, je to logické. Ale není to jenom o politické straně. Vemte to v životě, jestli jste se někdy rozešli s nějakým partnerem nebo partnerkou. Já jsem třeba klidnej typ, jo, takže ale co slyším od kamarádů a od prostě kamarádek, tak taky to neměli často růžový a pohádali se a pak na sebe ještě plivali, takže to není. Asi je to součást nějakého života, že když si ti lidi nesednou nějak, tak prostě pak se k sobě nechovají hezky, a takový třeba nebejvám, jo, jsem v pohodě, protože já mám lidi rád, tak chci být hlavně v klidu a soustředit na práci, takže většina, řeknu to takhle, naprostá většina z 13 000 členů nebo čekatelů jsou slušní lidi a vždycky v každém společenství jako se najdou bílé vrány. No jasně, ale naši členové všichni jsou takový, my nemáme jako mezi členama problém. Ale ten, kdo byl nějakou členskou místní konferenci třeba vyloučen, tak ten bývalý člen plive. Ten bývalý člen, jako u nás naši členové, tam není žádný problém. Vím, že se z takového ohromného množství vždycky musí, zákonitě musí najít někdo není spokojený na té místní úrovni. Takže má vyšší ambice než schopnosti. No tak prostě odejde a potom třeba některý z nich může třeba tu svoji frustraci dávat někde najevo. A protože jsme úspěšná strana, jdeme nahoru, tak samozřejmě toho chytne hnedka konkurence a jasně, s těmi vpřažený oligarchové, co mají média. No vždycky všechno zveličí a takhle. No jak vidíte, vždycky jsme byli oba, vždycky jsme v klidu, Okamura je tady dál. Prostě naše volební konference minulý měsíc ukázal obrovskou soudržnost celé strany, když jste to všichni viděli, nebo viděli to mnozí z vás i v médiích a tohle. To obrovská soudržnost, obrovská jednota, a to je prostě SPD, jdeme za programem a
a jdeme za volbama. Hlavně, jak to prosadíme, ten program. Přesně tak. Takže, vážení posluchači, to bylo pro dnešek všechno. Tomio, díky za návštěvu u nás ve studiu. My se zase domluvíme dole na dalším termínu. Přeju krásný večer. Já teď zatím běž dolů, já musím předat vysílání, takže já se s váma taky loučím a pustíme si písničku a za tu písničku já předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia.